Hezký podvečer, milí diváci. Je to neuvěřitelné, ale máme tady už 30. díl Ornitologa na drátě, webináře, který pro vás připravuje Česká společnost ornitologická. A my se v tomto jubilejním 30. díle budeme věnovat tématu, o které jste si také často psali, a to jsou ptačí budky. Jak budky vyrábět, proč vlastně, jak se o ně starat a kdo v nich vlastně bydlí. A na to já jsem si pozvala mého kolegu z Kanceláře České společnosti ornitologické, Evžena Tošenovského. Evžen je ovšem odborník nejenom na ptáky, kdy tedy se hodně věnuje synantropním ptákům. Je to také odborník na netopíry. Můžete ho vlastně potkat i třeba na akcích České společnosti pro ochranu netopírů. A také působí na Přírodovědecké fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Pořadem vás budu provázet já, Lucie Hošková. Ovšem, vy se také můžete ptát, jako vždycky se můžete ptát v aplikaci Slido na adrese slido.com nebo přímo můžete nalézt odkaz v popisu vysílání. Pokud půjdete do aplikace, nezapomeňte zadat kód budky. A já už bych nyní přivítala tady Evžena. A Evžene, pojď nám povídat o budkách, těšíme se. Tak, dobrý večer, já všechny vítám. Zdravím vás všechny tady z Olomouce, od nás z pevnosti Poznání, což je moje fakultní pracoviště. Tady máme hnedka za mnou logo. A já se teda velmi cením, že si mě byla dána důvěra na tady ten jubilejní 30. díl Ornitologa na drátě. Právě k takovému zajímavému tématu, jako jsou budky, protože na tuhle věc se můžeme dívat z různých úhlů pohledu. A my, když jsme s Luckou připravovali tady tu prezentaci dnešní a tady ten pořad, tak jsme si říkali, jak to přesně pojmout. Doufám, že se nám to povedlo tak, že to bude zajímavé nejenom pro úplné lajky, ale třeba i pro už zdatné budkaře, respektive lidí, kteří se v téhle problematice orientují už delší dobu. Nebudu podceňovat naše dnešní diváky a nebudu vysvětlovat, že ptačí budka je hnízdní budka a je to něco jiného než krmítko, protože to je většinou takový první dotaz, který třeba, když natáčíme něco s novináři nebo nějakou úplnou veřejnost, tak je dotaz, a co sypat do budky? Tak ne, do budky nic nesypeme, ideálně teda, aby jsme ty ptáky nezasypali, v budce ptáčci hnízdí. My jsme ten dnešní pořad jsme rozdělili na dvě takové části, na dva takové bloky. Ten první blok se budu snažit udělat tak, abych uspokojil zájemce, takové ty typicky české kutily, kteří potřebují něco vyrábět vlastníma rukama. Znám to úplně od sebe přesně takhle. Jsem já třeba z ptáčky v podstatě také začínal. No a ten druhý blok bude už trošku vážnější, možná zaměřený na to, jestli to, co děláme, má opravdu takový smysl, jak si myslíme, a když už, tak jakým způsobem tady tu činnost využít a případně nějaký dělat tak, aby byla skutečně přínosem, ať už pro ty samotné ptáky, nebo i pro nás samotné, pro naše další směřování. Tady jsem si dovolil na první slide dát hnedka úvodní svoji v podstatě nejstarší budku, kterou jsem vyráběl, když mě bylo nějakých 12-13 roků, možná pro moji babičku, k nějakým narozeninám tuším, nebo k Vánocům. Ta budka od té doby, což už je, dejme tomu, téměř 30 let, procestovala několik zahrad v Ostravě, teďka je teda už umístěna v Beskydech, a vidíte, že má už i krásnou zelenou střechu, je xkrát opravovaná a podobně stále funguje. Nicméně, to, co nestihneme, a určitě toho dneska spoustu nestihneme říct, tak doporučuju hlavně tady tuhletu publikaci Ptačí budky od Zasadila, která už je teda trošku starší, ale najdete ji i na webu České ornitologické společnosti www.birdlife.cz, dokonce ke stažení v plném znění. Tady najdete prakticky všechny detaily k některým třeba i méně častým věcem, které se používají jako pomůcka ke hnízdění. Takže doporučuji, podívejte se na web BirdLife pod odkazem Pomoc ptákům a ptačí budky, najdete právě tady tuhletu publikaci. No a pojďme teda už k budkám jako takovým. Není budka jako budka.
Stejně jako některý kolegové říkají, není pták jako pták, tak není budka jako budka. Každý druh ptáčka, případně jiných zvířat, využívá nějaký jiný typ ukrytu, potřebuje z hlediska své biologie něco jiného. Tady je krásná animace z katalogu německé firmy Schwegler, která vyrábí dřevobetonové budky, které u nás žádná jiná firma nedělá, takže se vozí z Německa. Můžete si je objednat třeba přes e-shop Zelené domácnosti, která je prakticky všechny dováží. A jsou to vynikající budky, prověřené mnoha lety a mají obrovský sortiment, neskutečný. Pro nás, pro Čechy, je to někdy až jako nepředstavitelné, co oni všechno nabízí, nejenom pro ptáky, ale pro hmyz, pro obojživelníky, pro netopíry. Takže taková zahrada vybavená celým sortimentem Schweglerů je opravdu, může být velmi zajímavá. A dokonce bych řekl, že se tam už ten člověk skoro ani nevejde, protože těch budek tam strašně moc. Já tady mám takovou se našel starou archivní fotku nějakého jednoduchých typů budek, které jsou připravené už na vyvěšení, takže máme tady nějaké polobudky, máme tady nějaké špačníky, klasické síkorníky, dutinové budky a podobně. Takže pokud se bavíme o budkách, tak je trošku problém něco ze všeobecňovat. Já často se potýkám s dotazy třeba při vítání ptačího zpěvu. A jak vysoko má být budka být pověšená? A jak, na jakou stranu? A podobně. A to není úplně dobrá otázka. Když už, tak se ptejme, jak vysoko má být vyvěšený třeba síkorník, nebo na kterou stranu má být otočená budka pro rorýse a podobně, protože tam se to samozřejmě liší. Ale to se budu snažit tady aspoň trošku zmínit, i když nebudeme mít prostor na to, aby jsme jednotlivě probírali všechny typy budek, to by jsme tady byli možná celou noc. Takže, jak jsem říkal, budka není jedna jako druhá, jsou různé typy budek, taková ta nejklasičtější, co většina, naprostá většina široké veřejnosti má jako představu, jak má vypadat budka, tak je dutinová budka typu síkorník nebo špačník. Je to v podstatě náhrada stromové dutiny, ta budka může být dřevobetonová, může být dřevěná, vyrobená, to je jedno. Klasické něco jako dutina ve stromě s vletovým otvorem nahoře, kdy dole je potom hnízdní kotlinka. Tyhle ty typy budek můžou být různě velké. Od nejmenších síkorníků, fakt malinkých, třeba pro úhelníčky, až po takovéhle budky, jako je tady ta pověšená na stromě, což je budka pro sovy. V podstatě je to stále stejný typ. Já za sebou mám několik takových maket, které pak možná dneska využijeme ještě pro to ukazování. Takže to je klasická dutinová budka s různě velkým vletovým otvorem, různého tvaru a podobně. Pak takový druhý, asi nejčastější typ budek, které se využívají, je polobudka, případně se to někdy označuje jako rechkovník, v tomhle případě tady mám zrovna fotku s poštolkou, protože zase ty polobudky v podstatě vytváří nějaký umělý výklenek. Většinou mají nahrazovat nějaký výklenek spíš ve zdi nebo ve stavbě budovy, protože na stromě takovéhle výklenky moc nemáte, takže je to určené spíš pro druhy hnízdící na budovách, případně původně na nějakých skalách typu rechka, koní paset, poštolka a podobně. A zase záleží v podstatě podle velikosti. Velmi podobně se používají polobudky třeba i pro kosy, kteří to teda nějak zvlášť nepotřebují, ale můžete takhle mít i v trošku větším rechkovníku, můžete mít třeba i kosa. No a pak jsou samozřejmě už úplně speciální typy budek, které už vyžadují třeba při instalaci jednak i speciální vybavení, není to tak jednoduché, a to jsou třeba budky pro rorýse, jako tady mám zrovna na ukázku polystyrenový rorýsovník vložený vlastně do zateplovací vrstvy na panelovém domě. Tohle už jsou vyloženě specializované typy, ke kterým chce něco vědět, a už to není tak jednoduché, jako dát si klasický síkorník třeba na zahrádku. Ale když něco k tomu víte a umíte a máte už tu zkušenost, jde to taky, případně se dá zkonzultovat. Zrovna rorýsovník jsem si tady vzal ještě na ukázku toho, že nejenom teda ten typ toho, pro koho je ta budka určená, ale i v rámci jednoho typu můžeme mít různá řešení. Zrovna rorýsovníky mají největší variabilitu v tom, jaký můžeme zvolit materiál pro tu výrobu. Tam ten materiál se odvíjí zase od způsobu použití té budky. Takže klasická dřevěná budka typu rorýsovník, případně dřevobetonová, zase od těch Schweglerů, polystyrénové velmi často jsou využívány při zateplování, anebo budka z vodovzdorné překližky. Tam jsou rorýsovníky zase v tomhle ideální, protože to musí být hodně trvanlivý materiál, který vydrží tu expozici na té budově. Další věc, jak instalovat, jaké máme typy podle instalace. Některé budky dáváme na stromy, to je většinou
představa většiny české veřejnosti, že budka patří na strom. Ale můžou být taky budky, jako je třeba tady ta koule pro střízlíky, které jsou určené do keřů, velmi nízko. Skutečně můžou být budky, které se dokonce dávají pod zem, pro uhelníčky, podobně jako pro čmeláky. A v západní Evropě naprosto běžné je i ty obyčejné síkorníky dávat na budovy, protože síkorkce to je v podstatě jedno, jestli hnízdí na stromě nebo na budově. Takže i síkorník může být umístěný na budovu, jinak je to typické potom hlavně pro ty rorýsovníky, případně pro některé ty další druhy. Takhle vypadá potom budka, která je zabudovaná celá do té zateplovací vrstvy, takže z ní vidíme potom jenom vletové otvory. Ta instalace. V případě, že si dávám budku na zahrádku a podobně, fajn, je to docela jednoduché, ale ty pokročilé věci už jsou hodně složité, možná vás některé překvapí to, že velmi často jsou pro instalaci budek využívány třeba sloupy velmi vysokého napětí nebo dokonce větrné elektrárny. Tady kolega Vašek Beran krásně demonstruje budku připravenou na vyvěšení, která je určená pro sokoly, které se instalují třeba i na věže elektráren, v Temelíně třeba mají sokoly a podobně. Takže to už je trošku složitější, že to taková ta vyšší dívčí, už to samozřejmě tam nemůžete dávat jen tak z vlastní vůle. My v tomto spolupracujeme velmi často s energetiky, E.ON, dnes EGD a dalšími, případně v rámci stavebních řízení se dá vytvořit i přímo budova, která je jako tady v Německu, tuším, v podstatě obsazená budkama prakticky celá. Ale to už je trošku pokročilejší záležitost. Jak tedy vyrábět budky? To je to, co velmi často se ptají, zjišťují, a když dáte na internet, jak má vypadat budka, vypadnou vám tisíce a tisíce návodů. Já jsem trošku postižený tím, že jsem nějakou dobu se věnoval věnuju doteď i výzkumu, ve kterém využíváme budky. A když už to děláte tímto způsobem, zjistíte, že to nejjednodušší je naprosto to nejlepší. Takže správnou budku by měl být schopný vyrobit i dvouletý, v tomto případě můj syn před pár lety, který mi takhle pomáhá zrovna na nějaké akci pro veřejnost. Myslím, že v nějakém starším čísle Ptačího světa jsme s Gábinou Dobruskou dávali tady jeden z těch návodů na rorýsovník, který já používám při výuce i tady u nás na pevnosti Poznání, třeba v rámci některých výukových programů, když mají zájem školy i o takovou nějakou manuální činnost, případně se to využívá potom i na nějakých akcích pro veřejnost a tak dále. Takže něco takového prostě najdete. Obecně ty pravidla doporučuji prostudovat hlavně v zasadilovi, jak má být velká dutina, jak má být velký vletový otvor a podobně. Ale pokud se budeme bavit o té klasické budce typu síkorníku, tak tam, dejme tomu, existují nějaké pravidla o rozměru a podobně, ale když si to tak uvědomíte, tak po zkušenosti zjistíte, že taková síkorka koňadra je schopná vyhnízdit klidně i v poštovní schránce, případně v nějaké trubce, nebo jsem měl dokonce síkorky, které hnízdily v hrobových, mezi hrobovými kameny, takhle jako těmi deskami. Takže tyhle druhy jsou velmi přizpůsobivé a nemusím se zase úplně tak stresovat, že když to nebude mít přesně těch 12 cm, jak je to strašný průšvih nebo nějakou velikost otvoru, oni ten otvor si stejně trošku upraví. Ale jsou tam nějaká obecná pravidla, které teď ale asi nestihneme úplně procházet. Takže ty rozměry je dobré nějakým způsobem dodržet, ale pamatovat už při té výrobě na to, že tu budku budu muset kontrolovat, že to není jenom o tom vyrobit budku a vyvěsit ji, to si budeme říkat v druhé části, ale taky se s ní musí nějak dát manipulovat, speciálně při tom výzkumu je to důležité. Jde i o tu trvanlivost, takže určitě je lepší, než nějaké klasické hřebíky používat vruty, šroubovat, ty jsou pevnější, trvanlivější. Když to budete vyrábět s malými dětmi, je to i bezpečnější, protože údery kladívek jsou docela nebezpečné v dětských ručičkách a navíc hlučné, takže takové věci asi aspoň trošku poučení posluchači znají. Co bývá častým tématem různých debat, až někdy úplně, jako bych řekl, skoro hysterických na některých fórech ptáčkařů a zavilých budkařů, jak vlastně dělat vletový otvor. Já si tady k téhle části potom půjčím do ruky jednu tady z těch mých maket, což jsou budky, které právě používám jako makety při některých výukových programech. Vletový otvor
je jedna z nejčastějších věcí, na kterou se lidé ptají. Pokud je to budka takovéhohle typu síkorník, špačník, většinou se tam dělá kruhový vletový otvor o nějakém průměru podle toho, jaká velikost ptáčku je pro tu danou budku. Dejme tomu, pohybuje se ta velikost od něco málo pod 3 cm pro ty menší druhy síkor až po třeba klidně 10-15 cm u nějakých velkých sov. Tenhle špačník má, dejme tomu, nějaké 4 cm, 4,5 cm. Tady na těch fotkách třeba z těch německých švéglerů, který mají tu nabídku opravdu velice zajímavou, si všimněte, že některé ty budky mají takové opravdu zvláštní ty vstupy. Tady třeba tahle ta budka je speciálně pro síkorku modřinku se 3 otvory, protože je to, zvlášť ty malé síkorky tohle poměrně mají rády, vyhledávají to. A je to jedna v podstatě z antipredačních záležitostí, která vám může pomoct těm ptáčkům, aby byli trošku víc v bezpečí. Protože ptáci si, ti dutinoví, si staví výšku hnízda podle množství světla v té dutině. Takže pokud je tam hodně tma, tak oni staví vysoké hnízdo, to znamená, dostávají se blíž k tomu otvoru a je to rizikové, že na ně může dosáhnout kočka. Když jsou 3 otvory, jde tam víc světla, a ten pták si to hnízdo staví nižší a tím je zase ta vzdálenost od toho otvoru ke dnu té budky k tomu, kde je vlastně samotné to hnízdo je větší, což samo o sobě je zárukou trošku větší bezpečnosti té hnízdní dutiny. Tady to vidíme třeba i u takového zvláštního typu rechkovníků, která je zrovna obsazený v Hradci. Šoupálkovník vlastně nemá žádné vletové otvory, ale má štěrbiny, do kterých ti šoupálci pronikají, protože jsou zvyklí hnízdit za odchlíplou kůrou. Rolísovníky většinou mají oválné otvory, které jsou horizontálně oválné, protože ten rolísek má dlouhá křídla, tak tam zaletuje často i ze spodu. Ty dutiny, ty otvory můžou být klidně i ze spodní strany té budky. Rolís to nevadí, nepotřebuje žádnou přistávací dráhu, takže on tam naletí skutečně přímo, chytne se drápkama. Naopak oválné vertikální otvory, oválné, jsou doporučované třeba pro lejsky nebo rechky zahradní, ptáky, kteří mají delší nožičky a teoreticky by se jim mělo lépe prolézat tím otvorem, když je trošku vyšší, což taky nemusí být tak úplně pravda, tak si to představujeme možná spíš my, protože lejsci naprosto běžně v normálním stromě nemáte jako přesnou dutinu, takže není zdí i v kruhových. No a polobudka samozřejmě, ta má celou tu přední stěnu vlastně otevřenou, je to z poloviny otevřená stěna, je to výklenek, takže tam ten tvar toho otvoru je určený vlastně velikostí toho výklenku. Tak, co je velmi důležitým konstrukčním prvkem budky, tak je to, jakým způsobem děláme střechu, jakým způsobem děláme dno. Zase, když se teď budeme budku rovná se síkorník nebo špačkovník a nebudeme se bavit teďka o rolísovnících a nějakých budkách pro sokoly a podobně, nebo porčáky, tak klasická ta budka, co většinou lidé si dávají na zahrádku, je dobré si ohlídat několik věcí. Střecha a dno totiž rozhodují hodně o tom, jak ta budka bude do budoucna bezpečná. Výborné řešení mají zase třeba ti švégleři, kdy z toho odlitku dřevobetonového vlastně dělají takovéhle konické budky, na kterých se nemá šanci udržet prakticky žádný predátor. Jak je to špatně, uvidíte tady, protože tady to vpravo, ta fotka, to není budka, to je krmítko pro kočky. Ten tvar té střechy nemá jenom zajišťovat to, aby po něm stékala dešťová voda, ale má taky zajišťovat to, aby právě ten predátor se tam nedostal. Takže velmi důležité je, aby střížka, pokud možno co, jako nějakým způsobem aspoň kousek přesahovala, ne kvůli zatékání vody, ale aby zase to bylo složitější pro toho predátora dostat se do té dutiny, musí se nahnout. Takže pokud tam nemá umístěné to bidýlko, které by tam samozřejmě být nemělo, tak nemá žádnou oporu a těžko se mu nahýbá pod tu střížku. Ta střížka by měla být vyspádovaná buď to rovně, anebo vždycky ve směru od kmene toho stromu, pokud už ta budka je umístěna na kmeni, pokud není zavěšená jako tyto. Čili tady ta budka vpravo je ukázkově špatně z tohohle pohledu, je směřovaná ke kmeni, což krásně umožňuje té kočce, aby tam pěkně se držela a navíc ještě vám zatéká voda k té závěsné liště, která taky není úplně šikovná a může vám velmi jednoduše uhnívat. Takže buď to takhle rovné, případně takhle nahnuté, ale nikdy ne tímto způsobem.
aby to nevytvářelo i to stékání. Stejně tak konstrukce dna je věc, na kterou lidé často zapomínají, když už vyrábějí budky třeba s dětmi své první budky a pak jsou z toho zklamaní, protože dno rozhoduje o tom, jestli tam bude zatékat voda nebo ne, což pro ty ptáčata je velmi důležité. Když hnízdo je smechu, tak nasákne vodu velmi rychle ptáčátka, prochladnou a uhynou. Správně udělané dno v dřevěné prkené budce by mělo být vždycky vsazené mezi ty boční stěny, tak jako já mám tady na té skládačce, která je na suché zipy. Jo, je to model, který používáme při výuce. Takže dno by vždycky mělo být vsazené mezi boční stěny z toho důvodu, že když začne pršet, tak ta voda bude odkapávat tady z těch bočních stěn, nebude zatýkat vůbec tady do té štěrbiny a nebude vsakovat dovnitř do té budky. Pokud dno přibijete jenom takhle ze spodu, což je samozřejmě jednodušší, ale je to horší, tak ta voda bude zatíkat, vzlínat dovnitř a navíc vám to dno velmi rychle upadne, protože vám uhnije, ať už tu budku natřete nebo naimpregnujete jakkoliv. Správná budka by taky měla být samozřejmě natřená, aby byla nenápadná. Potom je taky důležitá samozřejmě krytina, když už mám teda dřevěnou budku, tak dát si záležet skutečně na nějaké kvalitní nepropustné krytině, ať už v nějakém asfaltovém pásu nebo plechu nebo něčem podobném, který je potřeba samozřejmě jednou za čas i opravit po nějakých letech. Takže to je střecha a dno. Co je velmi často řešené a doporučuji pro zájemce a pro takové ty fajnšmekry pročíst si k tomuto třeba právě ty materiály od Schweglerů, ten katalog, který oni mají třeba klidně na 50 stran, tak je antipredační opatření. Zařízení té budky tak, aby se do ní pokud možno dostali jakýkoliv predátoři, hlavně typu kočky, kuny, případně nějací tuhýci a podobně, straky a tak dále. Na to existuje spousta řešení. Zase, když budeme se bavit o klasickém sikorníku, dělá se různé protažení těch vstupů. Tohle je taková jako ochranná mřížka, případně celé protažení té budky. Ono, když se podíváte i na přirozené dutiny, tak ty skutečně dobré dutiny, které obsazují ti kvalitní jedinci, mývají často ten vstup hlubší, je minimálně třeba 5-6 cm hluboký, protože právě ten se tam hůř dostává potom nějaký potenciální predátor. Tohle je pěkné řešení, kdy vlastně tady vidíte takový u maketu, že ta kočka vlastně nedošáhne dozadu na to hnízdo, navíc to hnízdo, když není moc vysoké, má to zase těžší. Takhle vypadá průřez budkou třeba pro síčky, kde u sov se řeší tohleto hlavně kvůli průniku kuny a tam často bývá ještě taková předsínka, do které vlastně to zvíře musí zalézt jakoby za roh, to znamená pro tu kunu není možné tu tlapku ohnout prostě na několikrát a dostat se tam, a je to zase zabezpečení té budky. Klasická metoda se používá oplechování ještě vletového otvoru proti strakapoudům. Já se zkušeností, když jsme dělali třeba hodně plchy s kolegou Adamíkem, nebo i u nás Beskyde, když mám, tak plši zrovna ty plíšky dokážou klidně i urvat zubama, takže za mě spíš důležitější je možná protažení toho vletového otvoru jako takového opatření právě té budky nějakým takovým v podstatě čumákem, který rozšíří ten vstup. A navíc je to ještě dobré v tom, že oni i ty sami sikorky, případně jiní ptáci vám ten otvor časem zničí, případně ti plši ho úplně vyhryžou. A pak je to samozřejmě jednodušší vyměnit jenom takovouhle jednu destičku, kterou můžete mít v tašce při kontrole budek a vyměníte ji přímo v terénu, aniž byste museli vyměňovat celou přední stěnu. To oplechování budíš, ale třeba na plchy to nemusí úplně vždycky zabrat. Mám takové, kde fakt jako jsou schopni urvat ten plech těma zubama. Pak se používá další typ zabezpečení a to je to, aby třeba hlavně na budky na stromech, případně na hnízdiště třeba sov nebo dravců, se nedokázali dostat ti predátoři po stromě a to jsou různé takovéhle zábrany typu takových nějakých bodců, případně celé oplechování toho kmene a podobně. To zase nemá smysl asi řešit, když tam mám jednu síkorčí budku, ale je to záležitost spíš pro ty opravdu už vzácnější druhy typu sovy, dravci a podobně, takže znemožnit jakoby přístup vůbec do té výšky k té budce. Jak nevyrábět budky, to jsem tady zařadil, protože to mám z nějaký receptáře a podobné takovéhle věci, na které narazíte. Před nějakými lety jsem si to archivoval, že se mi to bude hodit, teď se mi to hodí. Klasický problém většinou, který opravdu nad tím zůstává rozum stát, jednak budka z nevhodného materiálu, tady tahle je plechová, plech není úplně ideální materiál na celou budku. Ne, že by ji ti ptáci neobsadili, oni ji obsadí, nějaké sikorky vlezou skoro do všeho,
ale je tam poměrně malá šance toho přežití. Navíc ta budka je natřená, namalovaná sice krásně, estetika je skvělá věc, ale u budek to není úplně ideální věc. Pokud se chcete vyřádit esteticky a malováním, tak spíš na krmítkách. Budka by měla být nenápadná. Budka neslouží k ozdobě zahrady, ale budka má nějaký účel a bereme tím asi zodpovědnost. Pokud totiž ta budka je takhle krásně barevná, žlutá, bílá, červená, jakákoliv, hnedka si toho všimne prakticky jakýkoliv predátor potenciální a hned se půjde podívat, jak to vypadá. Správnou budku, hnízdní, byste v podstatě neměli vidět. Neměla by být moc vidět, takže nějaké nenápadné tmavé barvy a samozřejmě natírá se jenom z vnější strany, nenatírá se zevnitř. Tohle, takže tady ne. Tady ta budka nahoře je podle mě úplně nejlepší ukázka, jak tam je všechno špatně. Špatně je udělaná střecha, špatně je tam bydílko, ta budka je hrozně nízká, takže tam krásně došáhne cokoliv, co se to bude chtít vyžrat. Všimněte si dno, to je to, co jsem říkal, je přibité ze spodu, navíc je tam ještě bydílko, takže to je ukázka, jak opravdu ne, ani ten nejjednodušší síkorník. Navíc, když jsem si našel tady ten recept na tu výrobu, tak ona není ani spojovaná vruty, ani hřebíky, ale je slepovaná ta budka a kolíkovaná, což sice může být fajn průprava pro nějakého budoucího truhláře, protože dělat ty kolíky je docela fuška a musíte na to mít i takový speciální přístroj, ale rozhodně to není dobré použití na tenhle ten účel, takže klasický vrut je rozhodně lepší. Jak vyvěšovat budky? Zase existuje spousta návrhů, každý používá trošku něco, co se mu víc osvědčilo. Já ze zkušenosti z toho, jak děláme tady výzkum u nás třeba na univerzitě, když máte zkontrolovat 30 budek za den v nějakém šíleném terénu, každý stupínek na žebříku je pro vás problém. Navíc, takže co nejjednodušší, aby se budka dala jednoduše sundat, jednoduše vyčistit, případně jednoduše kroužkovat mláďata, provádět nějaké experimenty, ideální zavěšení na drát, nějaký silnější závěsná lišta sice může fungovat, ale je to problém, protože už ta budka drží pevně, nemůžete ji sundat, nemůžete s ní nic udělat, musíte tam něco dělat ve nějaké výšce rukama, může to být nebezpečné pro vás. Navíc ty závěsné lišty velmi rády a velmi rychle uhnívají, speciálně když tam má ten sklon té střížky takhle přesně opačně. Švegleři, ta německá firma, mají k tomuhle vymakaný opravdu systém za těch 40 let, dodávají k těm budkám dokonce speciální hliníkové hřebíky. Ten hřebík je hliníkový z toho důvodu, aby jednak nepoškozoval ten strom, protože klasický hřebík vám do něho zaroste, je zrezavý a podobně. A když ten strom se potom za 20 let musí kácet a bude tam řezat chlap s motorovou pilou, tak ho ten hřebík nezabije a nezničí mu tu motorovou pilu, protože klasický ocelový hřebík vám tu pilu zničí anebo se vystřelí a může to fungovat jako projektil. Jsou dokonce takové snad případy, že to někoho zranilo. Jo, takže ty hliníkové hřebíky jsou docela fajn věc. Navíc se z toho ta budka dá jednoduše potom sundat pro nějaký účely. Klasicky potom takový velmi dobrý způsob je třeba zavěšení pomocí textilní pásoviny okolo kmene stromu. Já jsem tady nenašel přímo budku, mám tady takový logger, to jsou takové špalky, které my teď používáme i pro netopíry, skácení, jsou to přímo ty dutiny, ve kterých netopíři byly. A tady je to zavěšené vlastně textilní pásovinou kolem kmene. Problém je, že to se trošku hůř sundává pro nějaké hodně časté kontroly, to může být trošku problematické. Jinak drát se dá použít jakkoliv, i třeba na stromy v sadech, které prostě nemají vysoký kmen a musíte to zavěsit jenom na větve. Není problém, že by se ta budka kývala, ona jako se kývání toho stromu je běžné, ale nesmí narážet do kmene, nesmí se rozbít, když by byl velký vichr. Ideální potom využít třeba nějakou větev, která už na tom stromě je. Je to naprosto nejmenší poškození toho stromu, jen to chce uhlídat, aby ten drát do toho nezarostl, zvlášť u nějakých mladých stromů to může zarůst během jedné sezóny, takže je pak dobré ten drát třeba obalit nějakou bužírkou, nějakou starší hadičkou nebo něčím podobným, aby bylo širší, aby to nezarůstalo. Jak vysoko vyvěšovat, to je zase takový častý problém. Já tady mám takové pěkné srovnávací fotky, jednu, kde jsem hrozně šťastný a druhou, kde moje manželka vypadá strašně nešťastně před nějakými lety. Klasický sikorník nemusí být vyvěšený nějak vysoko. Pokud řešíme rorísí budky, sový budky, ano, tam musí být ta výška nějaká větší, dejme tomu jako tady u té sový vpravo až těch 6-7 metrů.
Nicméně klasický síkorník, když máte ho na své zahradě, klidně může být ve výšce očí, tak aby se vám k němu dobře dostalo, abyste ho mohli dobře vyčistit a případně něco s ním dělat. Takhle máme umístěné většinou budky, které jsou pro výzkum. Problém je, když máte budky třeba v městském parku, tam samozřejmě existuje riziko vandalismu, takže tam to musí být trošku výš, ale dejme tomu jenom na nějaké 2-3 stupínky žebříku, jenom aby vám na to nedošáhl nějaký opilec, ale stále, aby ta budka byla jednoduše kontrolovatelná, takže takovou výšku třeba, jako tady mám síkorníku speciální, když je jenom zavěšená, tak si sundáte, jednoduše s tím můžete manipulovat. Na kterou světovou stranu? To je zase otázka, jaký je to typ budky. Rorisi budky třeba jsou zvláštní, protože ty se dávají spíš na severní stranu budov, protože je tam větší chládek, oni v tom plném létě by se tam ty mláďata uvařili, kdyby byly na jižní stranu, případně se musí dát teda někde pod střechu, aby byly zastíněné, ale zase klasická budka typu síkorník, spíš než na tu světovou stranu, záleží na tom, odkud na té dané lokalitě fouká, odkud víc prší, kde je nějaký letový koridor, kde je průlet. Tohle jsou všechno, tady ty tři budky jsou shodou okolností z jediné zahrady od mých rodičů z Ostravy. Budka typu rechkovník vlevo, na plotě takhle umístěná, ideálně prostě zavěšená, ta je zrovna umístěná na východ, typu špačník prostřední, ta má otvor namířený na, zase myslím, východ nebo jihovýchod, a tam ten síkorník, nebo ne, dejme tomu lejskovník s tím podlouhlým otvorem, ten je na jih, ale jak vidíte, ta jižní budka je pěkně zakrytá větvema, zase tam nebude nějaké velké horko, takže tohle zase není až tak úplně rozhodující faktor, respektive chce to podle toho, jaká je ta konkrétní situace. Jak daleko od sebe? Někdy mají lidé tendenci třeba klasické síkorníky dávat prostě 3 na jeden strom, to je zbytečné. Takovéhle umístění je možné jenom u koloniálně hnízdících ptáků, což jsou třeba vrabci, to jsou ty budky vlevo, to jsou vrabčí budky v zateplení v jedné školce v Prostějově, která se dělala před pár lety, krásná vrabčí kolonie, ale takových druhů je málo, které se mezi sebou snesou. Jsou takhle jako sousedské, to je třeba ještě špaček nebo rorís, dejme tomu. Ale klasické síkory, špačci a většina dalších ptáků jsou teritoriální, takže musíte mít nějakou vzdálenost, aby ty dutiny vůbec mohly obsadit. Většinou se uvádí tak 15-20 metrů od sebe, ale zase záleží na konkrétní situaci. Tady vpravo jsou třeba budky z přírodní rezervace pod Trlinou, což je krásný bukový les, opravdu jako krásná rezervace, kde se řešili, je to jedna z ukázkových lokalit, kde díky budkám se někdy v 60. 70. letech povedlo mít na téhle lokalitě všechny druhy lejsků, uvádí se tam kolem 300 párů lejsků, což je jako lejsku možné těma budkama takhle navýšit. Nicméně za těch, dejme tomu 50-60 let, ten les samozřejmě zestárl a v dnešní době už tam ty budky v podstatě nemají význam, protože je tam spousta přirozených dutin. Tady na té horní fotce v detailu vidíte, že přímo nad tou budkou jsou hned dvě dutiny. Mimochodem byly, myslím, obsazené špačkama, tam je hodně špačků. Takže v takovémhle případě potom samozřejmě jak si nosíte dříví do lesa, doslova, tak jak říká Zdeněk Vermuzek, to je u budek dávaných do lesa je to velmi přiléhavé označení. No, případně máte i někdy druhý nechtěné, takže tady třeba na rechkovníku úspěšně zahnízdil kos, který si tu své hnízdo postavil ještě nad tím, na té střížce. Takže zase některé druhy se mezi sebou snesou, třeba typu špaček, síkora nějaká, a můžou být blíž, některé ne, jsou i mezi druhově poměrně agresivní, typu červenky a některých dalších druhů. Takže jak nevyvěšovat, nedávat zbytečně vysoko, tady jako zase pod tou Trlinou, když jsem tam dělal monitoring, průzkum, spousta těch budek je tam vyvěšených 7-8 metrů vysoko, to už je fakt jako nebezpečná výška, už tam musíte se dostat třeba stromolezeckou technikou, což v tom terénu někde tahat těžký velký žebřík nebo to stromolezení není úplně jednoduché, takže je to zbytečné, akorát vás to donutí k tomu, že ty budky nebudete čistit a tím pádem budou nebezpečné. A stejně tak na budovách, když řešíme hnízdění třeba rorísu, tak velmi častý problém je tohle. Firma, která to nezná, neumí, tak umístí budky někde na nástavbu výtahu, kde je výška tak jako 2,5 metru, takže nedodržené zase jako naopak ten parametr u rorísek, kdy on pak potřebuje aspoň těch 5 metrů výškových mít, takže zase chce to prostě mít přizpůsobené tomu druhu. Kontrolovat a čistit budky. To je další velká část dotazů. Budky, když
umístíte i nejobyčejnější síkorník, berete tím na sebe zodpovědnost, klidně i třeba na těch 30 let, že prostě ji musíte čistit, musíte se o ní starat, aby nebo dopadla jako tahle budka právě třeba trlině, která už má upadlou střechu, dno, navíc je tady vyrostlá větvička přímo pod ní, která vadí průlet, takže spíš je to nebezpečné, případně vám ji může obsadit brehlík, zase třeba nějakým způsobem ji upravovat. Čili klasické hnízdní budky by se měly čistit po té hnízdní sezóně, aspoň jednou za nějaké 2 roky, dejme tomu, ať se ta budka nenaplní tím materiálem naplno. U dřevěných budek je to daleko důležitější, ty dřevěné budky se velmi jednoduše zničí tím, že nasáknou vlhkost přes zimu, takže je dobré je čistit třeba ještě na podzim, já to většinou nezvládám, takže spíš až v zimě. Ty dřevobetonové tenhle problém nemají, tam neuhnívají. Když vyvěšujete budky, je dobrý, to jsme teď s Luckou probírali, uvědomit si, že za 10 let možná už nebudete v takové kondici, já už to na sobě vidím, tohle je někdy před 10 lety, dneska už bych se s takovým velkým žebříkem nikde netahal po lese, abyste byli schopni ještě se k těm budkám opravdu někdy dostat. Ty vyšší, a hlavně třeba prosovy a podobně, když řešíte, tam už opravdu musíte počítat třeba se stromolezeckou technikou s lanovým přístupem, což samozřejmě sebou nese určité rizika, musíte to už nějak umět a podobně, takže lezení po stromech může být do budoucna komplikací. A tady na závěr mám pro vás jednu věc, která doufám, že bude fungovat. Teď s mým studentem, když jsme natáčeli vyvěšení jedné takové ukázkově těžké budky, jak to může vypadat. Ve zrychleném formátu, teda to ne, že bych takhle rychle byl schopný na ten strom lézt, já lezu spíš jak beverka paraplegik, ale když se to zrychlí, tak vytáhnete na kladce. Jenom pro vaši informaci, tohle není instalace, ona je to tak asi 12 metrů vysoko, není to instalace ptačí budky, ale je to instalace budky pro netopíry, která váží asi 40 kg. Je to zimní zimovací budka, dřevobetonová, velká, těžká, takže tam už prostě je to trošku komplikovanější. Tak. A jsme tady u první otázky, takže já teďka mám na vás první kvízovou otázku a to je otázka, kdo myslíte, že by mohl bydlet v takovéhle budce? Když jsme se bavili o tom čištění těch budek, tak když tu budku budete kontrolovat, čistit a uvidíte tam tohle, co myslíte, že tam bydlí? Předtím, než to teda do toho hrábnete. Myslíte, že to je brhlík, nebo za B brabec, za C plch, za D myšice, nebo za E netopír? Tak. A Lucka vám řekne, jakým způsobem hlasovat. Tak připomínám to, co jsem zmínila na začátku. Hlasujete opět v aplikaci Slido, tedy tam, kde můžete pokládat otázky, slido.com, můžete tam jít přes odkaz v popisu vysílání, anebo slido.com a kód budky. A tam můžete právě hlasovat pro tu odpověď, o které si myslíte, že je správná. A my se hned podíváme na to, jak to vlastně s vaším hlasováním vypadá a dáme vám ještě nějaký čas, abyste mohli hlasovat. Máme 5, 6. Tak, já jsem tam možná trochu napověděl, protože já jsem nešikovně překlikl, jak mám citlivou tu myšku, tak ještě jeden slide. Ale tohle je hodně důležité, když děláte čištění budek, tak vědět vůbec k čemu nebo jaký druh vám ty budky obsazuje. Ono, pokud máte jednu budku na zahrádce, je to fajn, ale když máte lokalitu, kde máte třeba 30-40 budek, což tak bývá velikost té jedné výzkumné lokality, tak musíte i vyhodnotit, pokud teda nekontrolujete v průběhu celé té sezony, tak potom při tom čištění, jaký druh vám vlastně tu budku obsadil. A dá se to poznat u některých druhů poměrně jednoduše, dá se poznat třeba dokonce i to, jestli bylo třeba hnízdění úspěšné, jestli úspěšně vyvedli mláďata, nebo jestli ta snůžka byla predovaná, podle toho, jak je tvar kotlinky, jak moc je sešlapaná ta kotlinka. Každý ten druh si staví to hnízdo trošku jiným způsobem a je to vlastně důležité pro to, aby jsme věděli, jestli vůbec ta naše instalace těch budek má smysl. A potom s tím souvisí ještě i to čištění těch budek jako takové, když teda odhlídnu od nějakých kontrol, kroužkování a podobně, když musíte vyčistit, odstranit to staré hnízdo, tak
ty budky být obsazené různými dalšími živočichy, třeba i nějakým sociálním hmyzem a podobně, takže pak musíte skutečně jako tu rutinu vyčistit, aby byla využitelná pro další rok, když tam jsou třeba osy, sršní a podobně. My zase běžně při tom výzkumu nepoužívá se nějaké složité čištění těch budek, protože většinou čištění budek dělají studenti, u kterých to je ten první rok taková jako probírka toho, aby se vyzkoušelo, čeho všeho jsou schopní, a je to taková ta otrocká práce, takže na vás neustále hopsají blechy a všechno možné. Kolegové, kteří dělají některé druhy malých savců, tak třeba ty budky i vystříkávají biolitem právě proti těm hnízdním parazitům a podobně. Já to běžně úplně třeba nedělám. Ono obecně stačí, když ta budka zevnitř vyschne, vymrzne. Není potřeba nějakým způsobem asi to řešit úplně moc divoce. A některé budky se nečistí vůbec, jako jsou třeba budky pro rorýse. No případně třeba sový budky, tam se sova z toho hnízdo nestaví, takže tam tu kontrolu děláte proto, abyste zjistili, jestli jsou tam třeba vývršky a podobně. Tak. Já myslím, Evžene, že se můžeme podívat, jaká je ta správná odpověď. Jo, já vidím, máme nějakých přes 30 hlasujících a je to docela jednoznačné a já se teď přepnu zase zpátky do své prezentace a je to možná jednoznačné, protože mě tam unikla tahle ta fotka. A bylo to takový trošku, ona, Lucka třeba včera si všimla, ona je taková pečlivá, si všimla, že na té první fotce vykukujou ty fousy, což jsem nenašel lepší a je to opravdu plch velký, takže správná odpověď je C. A hnízdo plcha velkého krásně poznáte podle toho, že je čistě z listí, většinou z bukového, protože oni jsou v těch bučinách, takže bukové listí. Na jaře tam můžou být třeba i květy buků, bukvic, a navíc je na té budce nahoře ještě kopeček trusu, což je takové krásné označení, oni to dělají, aby si značili ten úkryt, takže no, pokud to nespláchl zrovna déšť, tak je tam krásná pyramidka z trusu, často fialová, růžová, červená, podle toho, co zrovna baští, jaké bobulky. Takže plši jsou skvělé zvířata a ty jejich budky jsou pro ně i speciální budky. Oni samozřejmě obsazují klasické ptačí budky, ale dělají se pro ně i speciální, které poznáte na první pohled podle toho, že oni se instalují tím vstupním otvorem často ke kmeni, to znamená, jsou jakoby obrácené opačně, no, protože to zvíře prolézá od kmene. Takže tady mě to potěšilo a naprostá většina sledujících určitě ví, že pták si hnízdo nedělá z listí čistě jenom, takže to byl trošku chytáček. A pardon, tady jsem zapomněl, protože nás čeká ještě teďka další věc. Ano, a to byla taková jenom ochutnávka, co nás ještě bude. To byla ochutnávka další části. Bude čekat, ale my teď pojďme na otázky. Protože jste jich kladli docela hodně, určitě nezvládneme odpovědět všechny, ale připomenu ještě, že vy vlastně nemusíte jenom klást otázky, vy můžete i lajkovat ty otázky, které byste vlastně sami chtěli položit. Takže tady vidíme, že některé otázky jsou hodně lajkované a my se jim budeme věnovat přednostně. Ovšem samozřejmě na některé ty otázky mi vlastně jako Evžen odpovídá v průběhu jeho prezentací, tak těm se zase tak úplně podrobně i věnovat nebudem. Vezmu to od zhora a Bob se ptá, kdy je nejlepší vyvěšovat budky pro rýse a kdy je ideální pouštět jim kontaktní volání. No, tady mě popravdě potěšilo, že většina těch dotazů je takových už opravdu jako pokročilých. Není to prostě dotaz, kde to je jenom na síkorník. Rorýsí budky jsme probírali v některých dílech Ornitologa na drátě, takže doporučuji zhlédnout ještě třeba díl, který byl věnovaný půdám a půdním druhům. A pak jsme měli jeden speciálně jiříčky rorýsí a podobně, tam jsme to zmiňovali. Obecně odpověď, u rorýsích budek je to relativně jedno, kdy je vyvěsíte, ale oni samozřejmě přilétají koncem dubna. Hnízdí, dejme tomu, do konce července, takže když je vyvěsíte mimo tuto dobu, tak je obsadí další hnízdní sezónu, ale je to trošku problém a správně se tady kolega ptá na to pouštění toho hlasu, protože tím vlastně můžete ukázat těm rorýsům, že tady je to hnízdiště, těm koloniálním velmi věrným druhům. A ten hlas je doporučované přehrávat většinou v době příletu těch mladých ptáků, což bývá standardně začátek června. Někdy, dejme tomu konec května, začátek června, do poloviny června je dobré to pískání pouštět, protože větší šance, že tu novou budku najdou, je u těch mladých ptáků, kteří to budou hledat. Ti staří budou hnízdit v té dutině, ve které jsou zvyklí.
Já jenom připomenu, že ten díl věnovaný obyvatelům půd jsme vysílali v červnu, takže se na něj můžete podívat, kdo se víc zajímá o Royce, tak tam najde spoustu odpovědí. Mario se ptá na více vstupních otvorů u budky. Tak já myslím, Evžene, že na to už si odpověděl. To jsme zmiňovali u té modřinky. Bývá to u některých těchto typů a pro některé druhy je to zajímavé právě jako spíš tím průchodem světla, než třeba jako víc vzduchu nebo něco podobného. Jdeme na další otázku. Které druhy zahradních ptáků vyhledávají hnízdí dutiny už na podzim, respektive v zimě? No, ono se dá říct, že dutiny vyhledávají prakticky všichni ptáci v zimě. Sýkorky a podobně, oni v nich nocujou. Podle některých třeba autorů může mít dokonce větší vliv vyvěšení hnízdní budky na zimu pro přežití těch ptáků, než na to, že by v tom hnízdili. Takže to se dá říct u všech. Ale to hnízdění samozřejmě v zimě naši ptáci běžně nehnízdí. A takové výjimky mezi našimi ptáky jsou dvě, to jsou takové jako dost perverzní druhy, a to je střízlík a červenka, kteří popírají prakticky všechna pravidla, která platí pro naše evropské ptáky. A střízlíci speciálně v tomhle tom jsou experti, protože oni staví těch hnízd víc. Jsou to takové ty koule, které jsou i nadspané třeba do rechkovníku. Já jsem několikrát takhle i na budově přímo. A různě to v zimě střídají, může jich tam být víc najednou, zimujou tam, nocujou tam, na jaře tam pak můžete najít třeba umrzlého střízlíka, nějakého slabšího mladého, takže tam je to velmi zajímavé tady u těchto druhů. Ale běžně samozřejmě druhý v nich nehnízdí v zimě, jenom v nich přespávají noc. Máme tady otázku opět na Royce. Zda preferují vletový otvor ve dně budky a pokud ano, tak zda potřebují nějakou svislou přistávací plochu. Já jsem to tam taky zkoušel trošku zmínit. Ano, je to možné a některé budky, možná jste si všimli třeba zrovna ta polystyrenová, ta první, kterou mám tam, měla dva otvory, nebo čtyři dutiny byly z boku a dva otvory ze spodu. To jsou takové budky, které se skládají jakoby pod sebe. Takže oni opravdu naletujou, nepotřebují žádný něco, co by jako měli přistávání, nějaké bydílko nebo něco podobného. Takže může to být a většinou ty rorisí budky mají ty otvory jakoby nahnuté trošku dolů, anebo z boku u dna té budky. Tak tady máme otázku Patrika, zda je lepší, nebo zda ptáci preferují spíše oválný vletový otvor, třeba, že se jim prolézá lépe? To jsme taky trošku zmínili, Patriku, děkuju. Uvádí se to u těch druhů, které jsou vyšší, to znamená rehek zahradní, lejsci, třeba, který mají delší nožičky. Naopak třeba sýkora modřinka, tam se uvádí, že preferují spíš ty velmi malé kruhové otvory, ale zase, když si uvědomíte, jak je to v přírodě, tam si prostě nemůžou úplně moc vybírat, takže ten tvar oválný, já z mých zkušeností třeba to nějaký úplně velký vliv na to, jestli vám to obsadí lejsek nebo sýkora, zase tak moc nemá. To jde spíš o velikost té budky, ten tvar a další věci. Ale je možné, že prostě je prostornější. Každopádně ten oválný větší otvor je nebezpečnější z hlediska predace, takže pak ten vstup musí být hlubší, aby právě se jim tam třeba nedostával nějaký predátor ze zhora. Je tady moc pěkná otázka Uršuly. Zda můžeme vyvěšením budky naopak víc uškodit než pomoct. Já vím, že se tomu budeš věnovat ve druhé části prezentace. Chceš už něco teďka tady dodat? Jo, my to budeme zmiňovat z takového toho obecně ekologického pohledu a teďka z té části, co jsme měli, tak jsme to vlastně zmiňovali taky. Pokud už teda skončím tady na té naší části klasickým sýkorníkem, musím vědět, že se o tu budku musím nějakým způsobem starat, protože prostě neudržovaná budka může být nebezpečná nejenom pro ty ptáčky samotné, ale třeba i pro lidi, kteří v tom parku pod ní chodí, tak by na někoho nespadla. Takže takhle můžeme samozřejmě těm ptáčkům dost i uškodit, ať už je to vrabec nebo obyčejná sýkorka. A o té pokročilejší úvaze, takové té už odbornější ekologické, budeme mluvit v té další části. A ty jsi vlastně už zmiňoval i to, že když budku postavíme špatně nebo zakoupíme špatnou budku, tak ji můžeme určitě také uškodit, že když právě třeba nevložíme to dno dovnitř, nevsadíme, tak tam mohou právě navlhnout a prochladnout mláďata. Takže přesně tak, to je taky. Jo. Neseme zodpovědnost za to, že když už to děláme, tak to děláme nějakým rozumným způsobem. A máme tady i vliv barevnosti, od dotaz od Lukáše, na vliv barevnosti budky na úspěšnost zahnízdění, zejména u sýkorníků. Tak mě napadá, pokud možno co nejméně barevná, ne?
No, to jsme vlastně taky zmiňovali. Ono, ptáci samozřejmě vidí barvy, takže oni jich vidí víc než my, takže možná tu budku vidí úplně jinak barevnou, než myslíte vy. Ale jak jsem říkal, obecně se doporučuje, ať ta budka je spíš tmavší. Tady třeba ty moje makety, které tady mám, tak jsou lakované světle, ale takovouhle budku prostě na strom nevěšejte, protože ona svítí v tom lese na velkou vzdálenost. Musíte ji udělat fakt trošku nenápadnější. Říkám, xkrát jsem zažil třeba i dotazy, že někdo nějaké město si chtěl dávat budky a nějaký design k tomu, jedna byla žlutá, druhá červená, oranžová. Říkám, budka není na ozdobu. No, budka je, musí splňovat aspoň základní parametry, ale není, nevím aspoň o tom, že by existovaly nějaké moc velké studie, jestli prostě sýkorky víc hnízdí v bílé budce, žluté, hnědé nebo černé. Jo, to úplně nevím. Vím, že je to takhle. U netopírů ti vyloženě preferují ty nejtmavší barvy, protože ne kvůli té nenápadnosti, ale kvůli tomu, že se víc zahřívá. Ta budka na sluníčku se tmavá barva víc zahřeje, takže netopíři obecně tohle mají rádi. Ptáků si tohle to nejsem úplně jistý, to bych musel opravdu pohledat nějaké publikace, ale typoval bych, že to až tak velký vliv nebude mít na tu vlastní obsazenost. Tak kvíz jsme měli s plchem a pojďme tedy zakončit tuhle tu první část našeho pořadu plšíkem pro změnu. Otázka Skvělé. je, tady divák narazil loni na při čištění na plšíka, tedy zjevně asi plšíka lískového, a ptá se, jestli tam plšík zůstane navěky nebo jí má letos vyčistit. Tak navěky tam určitě nezůstane, to vám můžu říct, že 100% ne. Ale popravdě já mám podobné dilema jako tady divák, anonym, protože mám docela často, míváme plšíky v budkách, některé vím, že u nás třeba na fakultě se dělá i výzkum cílený, používají se takhle některé trošku zvláštní typy budek. A já popravdě nevím, protože se mně taky stalo, že jsem třeba čistil budky v předjaří, někdy třeba koncem února, začátkem března, v Beskydech docela vysoko v horách, kde ještě ležel sníh. A při čištění jsem vydával to hnízdo, kdy poznáte poměrně jednoduše, že je to plší, protože je to taková koule trávy opalená listím. No a když jsem ho prohlídl pořádně, tak on byl vevnitř. Ale já bych typoval, že téměř 100% tam nemohl zimovat, protože to by umrznul. Takže on musel být brzo probuzený. Těžko říct, u plchů velkých je jasné, ti zimují v podzemí, ti nezimují v těch budkách, v těch dutinách. Oni opravdu zimují zahrabaní v zemi, ale ti plšíci, ti jsou takový v tomhle zvláštní. Takže já bych doporučoval, když už tu budku čistíte, tak určitě to hnízdo pořádně prohlídnout. Ani nevyhodíte i s plšíkem, který tam chrupká, ale budem to ještě zmiňovat možná teďka v té další části. A já bych ideálně čistil tu budku třeba nějaký podzim, nějaký říjen nebo tak, že když už toho plšíkovi jako vyhodíte to hnízdo, které tam chtěl mít, tak si ho ještě stihne postavit znova, jo, když by náhodou tam prostě chtěl být delší dobu. Děkuji a pojďme na druhou část, na druhou prezentaci, kde nám Evžen poví něco trošku víc o tom, kdo vlastně v budkách bydlí a k čemu vlastně budky využíváme. Tak jo, takže přejdeme takhle do té druhé části. Doufám, že to budeme dobře stíhat. Já jsem původně tady nechtěl zařazovat moc tu část o tom, jaké druhy všechny v budkách můžou být, protože to je poměrně široké spektrum, hodně se to různě liší a podobně, ale dejme tomu, proč a vlastně budky děláme, vyvěšujeme. Ta první myšlenka, tohle je jedno z nejstarších ochranářských opatření, které se dělá spolu s přikrmováním ptáků. Nese to v sobě takový ten prvek toho, že člověk chce mít jakoby takový ten manažerský přístup k té přírodě a proto prostě vyrobím budku, oni tam budou ptáci spokojení a já jsem skvěle pomohl přírodě. Tohle to v sobě nese, ale proč to vlastně děláme? Pokud už nejde jenom o nás, budka by měla být používána jako nějaká, dejme tomu, náhrada nějaké dutiny, ať už ve stromě, na budově nebo někde jinde. Já jsem tady dal pěkný obrázek z publikace od Richarze, který je teda k netopírům, jaká je dynamika dutiny ve stromě. Takovými architekty jsou velmi často datlovití ptáci, straka, poudi, žluny, datly, kteří tu dutinu vytvoří a většinou v ní vyhnízdí jenom ten první rok, nebo datly třeba opakovaně, ale straka, poudi většinou jenom jednou. Pak tu dutinu využívají další druhy, včetně hmyzu, zaplní se třeba trusem netopíru, pak ten hmyz to redukuje. Takže ta dutina má nějakou dynamiku. A my vlastně do tohoto zasahujeme uměle a snažíme se
tu budku tam dát, aby měla taky nějakou takovouhle dynamiku, ale nemůžeme ji tam nechat úplně stejně. Takže musíme přihlídnout k tomu, aby prostě ty hnízdící druhy, v tomhle případě třeba sikorka, koňadra, tady líhnoucí se malé modřinky, nějak to zvládli. Na úvod jenom jsem tady dal, abych uspokojil zavilé ptáčkaře, takový nejčastější druhy, které v klasickém budce, v klasickém sikorníku máte, budou nejspíš tyto. To znamená, je to takový top 5. Sikora koňadra, sikora modřinka. Sikory modřinky teďka jdou poměrně hodně nahoru. Sikora koňadra je náš asi nejběžnější pták vůbec. Dále vrabci, ať už vrabec polní, ten teda častěji možná, a vrabec domácí, brhlíci a nebo špačci. Podle toho, když už potom dáte větší sikorník. To jsou skutečně druhy, které tady takovouhle nabídku, takovéhle zvýšení vlastně těch hnízdních příležitostí velmi ochotně využijí. Možná si uvědomte jednu zajímavou věc. V podstatě všechny tyhle ty druhy, s výjimkou teda toho špačka, jsou zároveň nejčastější druhy na krmítkách. To znamená, tyhle ty druhy nejvíc využívají tu naši nabídku umělou, jak potravně v zimě krmítkama, tak na jaře nabídkou hnízdních dutin. Za chvilku si to zmíníme dál. Pak jsem tady vybral pár druhů, to je taková, já jsem to nazval kategorie potěší. Jo? Jsou to takové druhy, které nejsou až tak časté, že by byly v každém sikorníku a podobně, ale jsou poměrně dost. Rehek domácí, rehek zahradní spíš v budce typu sikorník, rehek domácí v polobudce, koní pasy zase v rehkovníku docela často a velmi ochotně využívají budky lejsci, kde ale zase to má určitý, oni si konkurují s tou sikorou koňadrou, takže tam to nemusí být až tak úplně využitelné. Určitě potěší krutihlavy, což je takový jako druh, který je velmi známý hnízděním hlavně v takových těch klátových budkách, to znamená těch uměle dlabaných, vlastně uměle vydlabaných špalek. Ti to mají velmi rádi. A nebo ti střízlíci, o kterých už jsem se tady zmiňoval. No, potom jsou takové VIP druhy. To už jsou druhy opravdu, kterýma se chlubí různé projekty, jsou na ně určené speciální projekty a už to běžný člověk to úplně neudělá. Typu morčáci nebo hoholi, to jsou kachny, které hnízdí v dutinách. Je tam trošku, jsou tam už často takové finty na to vyvěšení těch budek. Je to skutečně už cílený projekt podpory nějakého konkrétního druhu zvýšováním těch hnízdních možností. Velmi známí v tomhle jsou sokoly, kteří v podstatě téměř celá ta populace naše synantropní je vázaná na hnízdění na cíleně vyvěšených budkách. U dudků je to známé, zase je to takový druh, který často jako člověk, nebo takový ten pravověrný budkař prostě chce i toho dudka, aby jako se mohl pochlubit, že má dudka v budce. Případně sovy, síci, puštíci, tady mám puštíka bělavého třeba z Beskyt, ale to zase jsou už jako pokročilejší stupně. Zase je dobré si tady uvědomit to, že když podporu nějaký konkrétní druh, měl bych zvažovat to, jestli tou podporou toho konkrétního druhu náhodou neškodím některým dalším. Byť nechtěně. U sov je to docela dobře popsané v některých případech, kdy třeba se navýší populace puštíků, kteří přijímají ty budky velmi ochotně, puštíků obecných, teda nemyslím, tak ty bělavé, a ti mají velmi silný potom predační tlak na další druhy sov, takže to může mít jako i tyhle ty nechtěné efekty. Ale jsou to rozhodně takové už ty VIP druhy, které s tím máte. No a tady máme i toho našeho plšíka, o kterém už jsme teď mluvili, to jsem nazval kategorie neurazí, a to je to, že nejenom ptáci, ale jakékoliv druhy, které využívají dutiny, ať už hlodavci typu veverky, těch plchů různých, nebo netopírů, případně ten sociální hmyz, prostě budku můžou přijmout. Je na to dobré zase pamatovat už při tom vyvěšování. A já jsem se občas i setkal dnes, poslední dobou už teď ne, teď už je jaksi vzdělanější veřejnost, ale dřív byla taková jako pravidlo, že když mě nezahnízdila ta krásná sikorka v té budce a zahnízdil mě tam třeba vrabec nebo mě tam vlezli třeba sršní, tak se prostě muselo zlikvidovat, protože ta budka je přece pro sikorku, není přece pro nějakého vrabce. Tohle je přístup, kterému bychom se měli vyvarovat. To je přístup, který se používal někdy v polovině 20. století. My tím, že vyvěsíme tu dutinu, nabídneme nějakou hnízdní možnost, nemáme žádné právo na to rozhodovat, že když jsme ji teda vyrobili, tak jako budeme rozhodovat, co se s ní bude dít. To ne. Takže mimochodem i ty sršni jsou zvláště chráněný druh, takže dokonce se dělají speciální budky pro sršně, případně třeba čmeláci a další druhy sociálního hmyzu,
jsou samozřejmě taky využívají tady tu nabídku. Jinak tady ty fotky těch netopírků jsou teď aktuálně zrovna třeba z budky ve Zlíně, kde měl teda, je to teda přímo netopíří budka. Takže proč budky vyvěšujeme? V podstatě já jsem si to tady rozdělil na takové čtyři kategorie toho, proč tady ta činnost nějakým způsobem má nějaký smysl, dejme tomu. Původně by tady měl přibýt, kdyby jsme byli někdy v 50. letech, nebo dejme tomu ještě nějaké na začátku 20. století, tak by tady byla ještě jeden důležitý důvod, a to je to, že prostě okrášlujeme naše okolí. Tehdy pamatuju si fotky třeba ze založení MOSu, Moravského ornitologického spolku, i první počin členů MOSu, který byl všude v novinách, no, že vyrobili a rozvěšili po celém Přerově budky, samozřejmě klasické sikorníky. Tak tehdy to bylo tak brané, jako že to by měl ten ornitolog dělat, měl by prostě pečovat o ty ptáčky, měl by to manažovat a být tím velkým bosem, který prostě se jako nad tou přírodou, oni velmi, velmi stará. Dneska ten přístup je trošku jiný. Já tady schválně mám tenhle ukázkovou fotku tady toho stromu z lesoparku někde v Lipníku. Takovýhle strom nikdy nenahradíme. To je důležité si vždycky uvědomit. Ať chceme, jak chceme, prostě našimi technokratickými postupy, dnešní přístup by měl být takový, že spíš se snažíme zachovávat ta původní místa, než to je nějakým způsobem přehnaně uměle nahrazovat. Prostě takový strom nenahradí jakékoliv množství budek, jakékoliv množství krmítek, kolik set kilogramů slunečnice vysypané. Prostě je to komplex, který my nemáme šanci našimi silami tady tímhle aktivním managementem nahradit. Podpora biodiverzity je to, co dneska často v projektech, když někdo má projekt na rozmisťování budek, ať už různých typů, tak je to jakoby cílená podpora biodiverzity. První přístup může být ten zvýšení nabídky hnízdních dutin obecně na místě, kde prostě ty hnízdní dutiny nejsou, nebo podle nás nejsou ty hnízdní podmínky. To byl třeba případ i té rezervace pod Trlinou, kterou jsem zmiňoval, která se to dělalo v 60. letech, kdy ten les byl mladý, kdy opravdu ty dutiny neměl. Za 50 let je ta situace trošku jiná. A já jsem si tady vypůjčil jeden obrázek od Zdeňka Vermouska teďka z prvního čísla Ptačího světa letošního, kde on to krásně popisuje ve vztahu ke krmítkům. Ten obrázek je teda převzatý z nějaké knížky. A je to takové schéma toho, jak my vlastně tady tím aktivním managementem působíme. Vždycky ty modré šipky znamenají pozitivní působení směrem k tomu cílovému druhu a červené šipky znamenají negativní působení. Když se podíváte, krmítka krásně spolu i s těma samozřejmě hnízdníma budkama ovlivňují ty druhy, které jsou schopné je využít. V tomhle případě prakticky skoro jenom sikora koňadra, dejme tomu ještě, jsme tam mohli mít třeba sikoru modřinku. Paráda, zvýší se populace, je jich hodně, je to skvělý, máme všude samé sikorky koňadry. Ty krásně ovlivní nepřirozené predátory, kočky mají co žrát, ovlivní přirozené predátory, jako jsou straky, ovlivní nepůvodní druhy, může tam být pozitivní vliv. Ale na koho to potom dopadá? Jsou ty vzácnější, citlivější druhy, které tady tyhle ty naše umělé zdroje neumí tak jednoduše využít. Což v tomhle případě je nějaká ta sikora babka, tuším to má být, která prostě v těch budkách neumí až tak moc hnízdit, nebude je nikdy přijímat tak ochotně jako koňadra. A najednou tady ta uměle navýšená populace koňader nebo i modřínek nebo jiného druhu je velkým konkurentem pro ten citlivější druh. Čili my můžeme paradoxně vyvěšováním budek, kterým chceme podpořit biodiverzitu, můžeme způsobit to, že tu biodiverzitu snížíme, že tam budeme mít sice strašně moc sikore koňader, ale nic jiného. Protože vytlačí všechny ostatní z dutin hnízdních, vyžerou všechen hmyz, navíc na ten hmyz to může mít taky negativní výsledek. A prostě ty citlivější druhy typu, prostě já nevím, sikorky, babky a dejme tomu nějakých lejsků a podobně, to může ovlivnit negativně. Takže to je takový ten jeden z negativních dopadů, jak už bylo při tom dotazu zmíněné. A je to poměrně vážný problém a chci se to nad tím trošku zamyslet, jestli tohleto naše snažení, podobně jako u krmítek, vlastně není taková jako pyrrhova služba pro ty populace
obecně. Další možnost, proč chcem podporovat tu biodiverzitu, je to, že ne, že tam obecně není je malá nabídka těch hnízdních dutin, ale my ji nějakým způsobem snížíme, typicky vykácením třeba staré aleje nebo nějakou těžbou v lese. Tam to má trošku lepší odůvodnění, ano, my nahrazujeme vlastně tu ztrátu, kterou jsme tam způsobili, ale zase si musíme uvědomit, že my jsme schopni tu ztrátu nahradit jenom pro některé druhy, ne pro všechny. I když máte vykácenou alej a vyvěsíte tam i třeba různé typy budek, tak většinou to dopadne tak, že naprostá většina bude využitá sikorou koňadrou, sikorou modřinkou, sem tam něco brhlík, možná nějaký špaček, bude možná šoupálek třeba, dejme tomu na šoupálkovníky, ale bude to prostě každopádně to nenahradí ten úplně původní stav. Takže já vždycky to přirovnávám tak, když řešíme třeba nějaké zásahy, kácení, zateplování, že my vlastně, jakoby ten druh, představte si, že bydlíte v rodinném domě, ten rodinný dům vám poničí, zlikvidujou a místo toho vám postaví stan na zahradě. A řeknou vám, no to vždy to je úplně to stejné, tak běžte bydlet do stanu, vždy to máte úplně to stejné. No, ono v podstatě tímto způsobem funguje naprostá většina budek, pokud je bereme takhle, jako tu náhradu. No, takže může to být nějaké dočasné řešení, ale není to, prostě je to spíš krajní opatření. Já jsem tady pro ukázku dal jenom věc, kterou my tady teď zkoušíme v olomouckých parcích, hlavně pro netopíry, a to je vlastně znovu vyvěšování. Nejsou to budky, nejsou to klátové budky, které bychom aktivně vydlabávali, ale jsou to už přímo ty kmeny z nějakých nutných kácení, které byly obsazené v tomhle případě teda netopíry. Dají se vyvěsit jako transfer vlastně toho ukrytu na nějakou krátkou dobu, jako takový logger po nějaké úpravě, aby to dřevo se úplně nerozpadlo hned. A testujeme teďka, máme na to i nějaké práce, které sledujeme, jakým způsobem to bude využívané, jakým způsobem to by šlo využít pro další zásahy. Další využití budek takové typické, a zase bych řekl pro nás lidi typické, využijeme ty zvířata na něco, aby to k něčemu bylo. Jsem teďka nedávno měl tady nějaké jednání s panem prorektorem, velmi osvícený, fajn, ale on má takový ten tohleto v sobě dané, že prostě aby to k něčemu teda bylo, aby to jako se dalo využít. Ano, dají se využít takhle budky a znají to třeba sadaři, kdy vlastně vyvěšením nějakých vhodných typů budek můžete dostat hustší populaci třeba sikor nebo i lejsku. U lejsku je známé, že dokážou tímto způsobem i zvětšit ty populace nadlimitně v podstatě a využívat ty ptáky jako biologickou ochranu rostlin, v tomhle případě hlavně sadů proti nějakým housenkám a podobně, kdy pak nemusíte ty rostliny tolik stříkat chemii. Je to fajn, je to super věc, je to ekologické zemědělství, skvělé, ale zase musím tady trošku uvažovat i o tom, co jsme zmiňovali teď před chvílí, že vlastně tím navyšu jenom určitý druh, který mě sice fajn slouží, ale ty ostatní druhy tím můžu trošinku taky jako jim neudělat úplně dobře, zvyšuji jim tam vlastně konkurenci. Stejně tak se využívají tady tyhle věci třeba v biologické ochraně polí, vyvěšováním budek třeba pro poštolky nebo dravce, případně sovy v lesích, kde zase eliminace prostě populací malých hrabošů a různých těch malých hlodavců může být velmi žádoucí a cílená. Zase hlavně u těch sov někdy myslivecký nebo takový ten lesácký přístup, že prostě mám všude budky pro puštíky, aby mě tam neběhali norníci a nekusovali stromečky, no fajn, ale co když mě ti puštíci vyžerou třeba všechny síce, kteří tam jsou taky s nima. No? Takže zase to chce trošku zvažovat, protože, jak říká Zdeněk Vermouzek, každá větší sova žere každou menší sovu. No? Takže biologická ochrana, další z takových možností využití. No a to, co mě obecně asi jako druhé nejbližší, tak je využití budek při výzkumu. A to nejenom ptačích budek, ale třeba i netopířích. Já tady mám zrovna z instalace netopířích budek, tady s Katkou Ševčíkovou evidujeme. Důležitá věc, speciálně u toho výzkumu, je ještě důležitější než běžné praxi mít velmi dobrou evidenci o tom těch budek. Takže číslování, doporučuje se číslování dole. Já mám rád někdy, když je to třeba v lesních porostech, tak je dobré tu budku číslovat i z boku nebo ze předu, abyste to viděli dalekohledem a na dálku věděli, které máte ještě obejít. Když těch budek tam máte 40 a vedle máte další lokalitu s dalšími 40 budkami a podobně, zaměřit to v GPSce. To by měl být takový jako dobrý návyk a samozřejmost, když třeba řešíte rozmístování budek někde po nějakých
i parcích městských a podobně ve spolupráci třeba s nějakým odbory životního prostředí, protože je důležité si uvědomit, že každý strom někomu také patří. Takže není to jenom o tom někde vrznout budku a být strašně šťastný, že jsem hrozně zachránil svět, ale počítat s tím, že ten strom taky se může třeba bude nutné třeba ořezat, nebo se bude muset i třeba pokácet. Musím být pak k dispozici třeba odborů městské zeleně nebo podobně. Ale při tom výzkumu tohle se podchytává, tohle většinou je pořešené. Ten samotný výzkum je založený na tom, že prostě ty druhy v těch budkách můžete daleko lépe studovat, daleko lépe se k ním dostanete. Proto taky prakticky všechny údaje o našich evropských ptácích, které víme o tom, jak jim roste peří, jak se jim vyvíjí vajíčka, jak je přijímají od delu, všechno je to téměř na síkoru koňadru. No, to je klasická věc, co říká Tomáš Grimm, síkora koňadra nejsou ptáci, ale prostě na tu síkoru koňadru se ten výzkum dělá nejjednodušeji, protože v těch budkách je máte, máte jich tam spoustu, můžete na nich dělat různé věci. Tady mám nějaké fotky, ještě když jsem pomáhal s plchama, s výzkumem, můžete využívat to, že místíte třeba telemetrickou vysílačku, pak dohledáváte v těch budkách, je to prostě jednodušší, případně sledovat fotopastma, dá se tímhle dělat i nějaký rádoby monitoring výskytu třeba právě plchu, když chcete zjistit, jestli jsou plši v městském parku, tak není nic jednoduššího, než tam dát pár budek, jestli vám je obsadí. Takže ty výzkumné čely jsou různé a velmi populární poslední dobou je umisťování kamer do budek, to už se dělá teda dlouhou dobu, ale v dnešní době už ta technika pokročila, takže sledování hnízdění pomocí různých kamerek je velmi populární. Jedním z takových průkopnických projektů v tomhle tom bylo sledování sýců roustných, co dělali kolegové z ČZU, kde sledovali sýce roustné a můžete tam pak sledovat, čím krmí, jak se pohybují, jak rostou ta mláďata a podobně, aniž byste do těch budek fyzicky přímo lezli, tam dát různé průletové brány, sledovat, jaká je intenzita krmení a všechno možné, odebírat potom třeba nějaké vzorky. Uvidíme, jestli se nám něco podobného povede časem možná s našima olomouckýma výrečkama, což by bylo skvělé, protože jsme nemuseli do těch dutin přímo lézt na těch barácích. A možná jste zaznamenali teďka takový, on ten projekt s těmi sýci se mně hrozně líbí, protože on měl i skvělé PR. Kolegové to pojali výborně, protože tam udělali skvělou popularizaci k tomu v době, kdy to ještě nebylo vůbec běžné. No a na webu ČSO si můžete najít i takováto videa, která já se pokusím tady překliknout, když přejdu přes všechny reklamy YouTube, které mě tady zlobí. A možná tady nějaké tady další ještě reklamy, za což se omlouvám, ale nedokážu je odstranit. Tak máme třeba sledování hnízdění sýčků, což je projekt kolegů v severních Čechách. A můžete tady na kanálu ČSO na YouTube najít takovýchhle záběrů z budek. Tak jsou takové speciální chytré budky pro sýčky, to kolegové označují. A najdete tam tady těch záběrů spoustu, včetně tady tohodle, který už doufám, že nebude mít další reklamu, který je úplně snad nejrostomilejší, který jde. Takže i pro takové účely samozřejmě se to dá využít. Takže budka je v tomhletom případě samozřejmě tím prostředkem, jak prostě k takovýmhle druhům se můžete dostat. Tak v rámci udržení času se tady s tím tutínkem rozloučíme. Můžete si potom projet videokanál nebo ten kanál YouTube České ornitologické společnosti. No a poslední takové využití, které podle mě z mých věcí, co já dělám fakt jako už poměrně dost dlouho, když vezmu v úvahu všechny ty plus a minus, co jsme si zmiňovali, jak prostě tím vlastně všude máme koňadry a kdo ví, jak to působí na ty lepší druhy a podobně. Tak to, co zdůvodní to, že vyvěšujeme budky z velké části, je to, že vytváříme nějaký přístup lidí k živé přírodě. Lidí, kteří normálně se s tím ptáčkem prostě nesetkají, ať už je to u vás přímo na zahradě, ať už jsou to malé děti a podobně. Prostě pro takovéhohle klučinu pohled do hnízda, ve kterém hnízdí sýkorky, je naprosto dokonalý. Takže podle mě, pokud má někde smysl nějak řešit budky klasického typu sýkorník, teď nemluvím o cílených projektech na podporu druhu, ale typ sýkorník, tak je to hlavně v rámci ekovýchovy a hlavně v rámci tady těchto aktivit. Ať už potom je to výborné na všechny možné akce typu vítání ptačího zpěvu, kdy prostě můžete lidem ukázat, jak vlastně to hnízdění přesně probíhá,
anebo přímo i na vlastní zahradě, prostě dotažení dětí k tomu, jak mají tu přírodu vlastně vnímat, co tam můžou sledovat. Je to naprosto nejvyšší, bych řekl, ten efekt, který můžete pro ty budoucí populace těch ptáků udělat. Samozřejmě za dodržení nějakých pravidel toho, že prostě tam ty ptáčky opravdu neutírám, že splním podmínky, vím, co dělám, prostě všechno tohle je důležité. Proto mimochodem je také dobré mít ty budky sundávací, protože na vítání nemůžete nechat lidi všechny lézt po žebříku, ale krásné, když můžete tu budku sundat, ukázat jim tam těch pár síkorek malinkých. Navíc z mého pohledu je to v podstatě méně invazivní věc, než třeba než ukázky kroužkování nebo odchytů, které už tak jsou málo invazivní, ale v tomhle případě je to, bych řekl, ještě pro ty ptáčky lepší, protože když se dělá výzkum, tak třeba ty koňadry se kontrolují každý týden, dělají se s nima různé šílenosti a tohle je jednorázová kontrola, která má nějaký ještě vyšší význam. Navíc je tady ještě ta přidaná hodnota, co já velmi kvituju a co se snažíme třeba i tady u nás na pevnosti poznání v rámci různých těch výukových programů dělat. Když mám prostě takovéhle skládačky, ať už si to děti prostě skládají na suché zipy, anebo si vyrábí skutečnou budku, tak je tady navíc ten efekt té manuální práce, toho, že ty děti, ale i dospělí se dostávají najednou, je tam prolnutí toho oboru s nějakou polytechnikou, což je dneska velmi pozitivní. Prostě práce se dřevem, většinou nebudete vyrábět polystyrenové, ale dřevěné. Já třeba v rámci svých výukových programů do toho zapojuju matematiku, protože prostě děti si třeba měří, promýšlejí si to, geometrie. Tyhle věci všechny mají určitě velký význam. A dokonce můžete v dnešní době, už třeba Zelená domácnost nabízí takovou přímo skládačku, ale jde samozřejmě o to, abyste věděli, co děláte, aby ty budky byly dobře vyrobené a aby to šlo nějakým způsobem takovým to používat. Protože nám už kvapí čas a Lucka mě asi to úplně nedovolí, tak já vám tady jenom v rychlosti poodstoupím a ukážu vám tady ty skládačky, které tady mám. Je to jeden zase pro posluchače, kteří se třeba věnují jako výchově nebo učitele, tak my už mnoho let tady používáme takový velmi pěkný typ programu, kdy vlastně máte různé typy hnízdních budek pro různé druhy ptáků. Tyhle ty boudičky, ty makety jsou na suché zipy, takže na každé můžete pomocí suchého zipu složit budku. Já tyhle ty věci používám i v rámci akcí pro veřejnost. A můžete tímto způsobem krásně využít potenciál hnízdních budek a voilà, šoupálkovník je na světě, že máme sestavenou budku pro šoupálky a opravdu těch aktivit, které tady můžete v tomto dělat, je spousta. Podle mě je to možná daleko větší přínos než to, když vám tam potom ta sikorka opravdu i sama zahnízdí, je to, že tímto způsobem k tomu přivedete opravdu velké množství lidí a zájemců, kteří třeba z nich vyrostou třeba nový věci a případně aktivní ochranáři a ty populace budou tímto způsobem zajištěné. Stejně tak ve školách, kdy prostě těchto programů děláme spoustu, chce to opravdu akorát mít podložené tou zkušeností tím, že člověk ví, co dělá a ví, jakým způsobem k tomu přistupovat. Kolegyně tady Katka Ševčíková třeba tohleto mnoho let dělá tady v rámci aktivit domů dětí a mládeže, kdy přímo i v terénu s dětmi pak ty budky kontrolují, případně mají nějak označené a podobně. Takže já moc děkuji. Tímto se s váma pomalu už budu loučit, protože blížíme se k druhému kvízu a tady bych jenom poděkoval a určitě všichni vyražte do terénu, takhle jako my, a pokud se vám to bude hodit a budete už mít nachystané, můžete k tomu využít i ptačí budky. A děkuji tady zároveň i Zelené domácnosti, od kterých já jsem použil hodně nákresů, případně fotek, a je to asi nejlepší vůbec český e-shop zabývající se různými typy budek. Doporučuji, byť byste třeba chtěli si vyrábět budky, tak se i třeba jenom inspirovat, protože je tam spousta vychytávek na třeba těch německých švehlerovských budkách. Tak, a mám tady pro vás poslední kvíz na závěr a to je zase kvíz z budky a je to trošku takový chytáček a tady mám tři fotky budek různého typu,
jsou v nich tři hnízda a já se ptám, které z těch hnízd myslíte, že by mohlo patřit brehlíkovi, což je teda můj nejoblíbenější hnízdící druh z ptáků, teda v budkách, hned popíšu potom proč. Tak, takže můžete hlasovat. Kdo myslíte, jestli A, B nebo C je brhlík? Tak, a Lucka nám přepne na hlasování. Už ho tady vidíme. Tak, a máme tady zatím 12 hlasů, doufám, že jsme už všechny nevyčerpali úplně, ale jo, už to přibývá. U nás pořád ještě. Skvěle. Já možná tady k těm budkám ještě popíšu ta úplně poslední budka, to C, já to nechci prozradit, abych to neprozradil, ale to je asi úplně nejstarší budka, kterou jsem kdy vyráběl, možná ještě starší než ta z toho prvního slajdu, co jsem dělal pro babičku, protože já, když jsem začal vyrábět budky jako kluk, mě to zaujalo jakoby spíš tou manuální prací a navíc tím, že prostě budu moc sledovat ty zvířátka, tak jsem využil to, že můj tatínek měl poměrně hodně takových těch překlíškových nebo dřevěných bedníček od vína. A mě to bylo hrozně líto jenom tak spálit nebo vyrobit, tak jsem z nich začal vyrábět takové budky, což samozřejmě nesplňuje úplně ty bojiny, je to jako tenčí stěna, je mně úplně jasné, že by mě to spousta kolegů teďka vytkla, teďka už to taky bych takhle nedělal. Ale byly i obsazované, já jsem to samozřejmě trošku uspůsobil, udělal jsem na trošku nějaká vylepšení a podobně. Takže jak to vypadá? Máme tam celkem jasného favorita, to Bčko. Se říkám, jsem možná udělal ty otázky moc jednoduché. Mě pak napadlo teďka, když jsem si tady chystal na pevnosti právě ty své skládačky, tak jsem si říkal, že jsem mohl udělat, Lucko, ten kvíz právě na to, že jsme tady, jako bych složil tu budku přímo v reálu a zeptal se, pro koho je. To by možná bylo zákeřnější. No, protože tohle je asi nejzákeřnější typ budky, protože ona nemá celou zadní stěnu. Ty šoupálkovníky se přikládají přímo ke kmeni stromu. A když to dělám na těch programech s dětmi nebo s těmi učiteli, tak vždycky tohle je jako největší prostě šok pro ně, že to je budka, jako to prostě nemá kus stěny, takže. Hezký, hezký. Napadlo mě to pozdě. Nevadí. Tak sleduje nás teď ještě asi stovka diváků, což je moc hezké, to moc děkujeme. Víme, že vždycky nehlasují všichni, hlasuje se tedy v té aplikaci Slido. A já myslím, Evžene, že to můžeš přepnout zase zpátky, můžeme se podívat, jaké jsou správné odpovědi, nebo jaká je správná odpověď. Já tady našeruju zase, jak říkáme, tady tu svou obrazovku, kterou doufám, že teda vidíte. Takže máme A, B a C. Mě teda překvapilo, že docela dost hlasů má i to Cčko, to je právě ta moje budka z těch bedníček od vína. Ona teda přežila jako přes 20 let, pak jsem se o ní staral, ale jaké jsou správné odpovědi? Tadá! Takže máte pravdu, brhlík je na Bčku, brhlík je písmenko B, Ačko je klasická síkora koňadra, to asi je dobře poznatelné, protože to je takové to klasické hnízdo, hrubší materiál na tom mech a uvnitř kotlinka z chlupu. To Cčko je teda plch, ale v tomhle případě plch lesní, což je druh, kterého asi neznají naši posluchači, kteří bydlí už někde v Čechách, protože to je karpatský druh, který si vyskytuje jenom u nás, Beskydy, Jeseníky, tak maximálně po Kralický sněžník nebo Hranicko. A dělá si teda hnízda z mechu a případně z lišejníku. To je taková zvláštnost. Já v těch malinkých kutkách velmi často mám takhle z lišejníku hnízda. A to je právě od plcha lesního. No ale brhlík je krásně poznatelný podle toho, že když tu budku otevřete, tak se vám to hnízdo vysype, protože on jako výstelku využívá šupinky kůry, takže to vypadá, jak kdyby vám do budky někdo nasypal mulčovací kůru. To je jedna věc. A navíc ještě ten otvor a často celé okolí té budky nebo i vnitřek vymazává takovou fakt jako maltou, hlínou, takže si přizpůsobí velikost svého otvoru. On je to takový stavař, takový skutečně jako geniální ptáček. Já brhlíky
mám fakt jako nejradši nejen v budkách, ale i na krmítcích, že oni jsou fakt strašně zajímaví, navíc jsou to stálí ptáci, takže vám většinou v té budce třeba jsou opakovaně, mají spoustu takových zajímavých zvláštností. A schválně jsem tady dal tu švéglerku, kde to zabetonování toho otvoru tak není vidět, protože on je obetonovaný uvnitř, on není jakoby zvnějšku, tak jak na klasické třeba dřevěné budce. Takže skvěle, děkuju, máme krásné, fakt a dobré posluchače. Výborně. A pojďme na dotazy. Určitě nezvládneme všechny a určitě nezvládneme ty dotazy, které se netýkají budek, to se omlouváme. Pokud se týká, a některé, které nestihneme a týkají se rojísů, tak připomínám opět, ve dvou dílech jsme se věnovali rojísům, především bych doporučila ten díl Černový, takže projďte si prosím tyto díly a určitě tam odpověď na své dotazy najdete. Pojďme na to. Jedna diváčka se ptá, že by chtěla vyvěsit budku na ovocný strom, ale u otvoru bude několik větví stromu. Nebudou ty větve vadit, například až budou mláďata vylétávat ven z budky? No, já to nedokážu takhle říct obecně. Obecně je dobré, aby jakoby přímo před tím otvorem žádné větve nebyly a hlavně jako pod ním. Jo? To jsem ukazoval třeba na té fotce s tou rozpadlou budkou. Tam vyrůstá větvička, která by se měla zaříznout ideálně. Takže takhle jako obecně to nejsem schopný říct. Nevím, jak moc daleko to bude od těch větví a podobně. Obecně ty ovocné stromy, tam se často používají ty závěsné budky tak, že se vlastně pověsí na ty horizontálně rostoucí větve. Takže ta budka potom jako je, není ukmené, jo? Je volně. A pokud teda se vám zdá, že ty větvičky tu, ten vlet nějak moc zakrývají, tak není problém jako ji zastřihnout, pokud to teda není velikánská větev. No, tak pokud je, tak spíš bych to natočil nějak tak, ať prostě ten prostor je. Ono ještě z jednoho důvodu, jakmile ty větve jsou jakoby moc blízko té budky zepředu, tak je to zase pomůcka pro nějakou kočku nebo nějakou kůnu, aby si tam dobře sedla a čekala, až ten pták prostě bude zalétávat a mohla ho lépe čapnout. Takže těžko říct takhle obecně, musel bych to vidět přímo asi na místě. Máme tady další otázku na ten oválný versus klasický tvar, tomu jsme se už věnovali dvakrát, tak Evžene, když tak jenom rychle. Jo. Vlaďka se ptá, jestli potřebuje rehek zahradní vysloveně vertikálně oválný tvar. Nepotřebuje určitě, já jsem měl mnoho let rehky zahradní normálně v klasickém kruhovém, jo, trošku větším, jak prosí korku nějakých 35 mm nebo kolik, ale obecně se to tak jako říká, že jim to víc vyhovuje, nevím, kolik je na tom úplně pravdy. Další otázka od Vlaďky je, zda existuje budka pro kosa černého a jestli kosové někdy vůbec v budkách hnízdí, tak to už si říkal, že mohou hnízdit v těch polobudkách a nebo třeba na nich, že? To přesně tak, přesně tak. Oni můžou využít tu budku i jako oporu jenom toho, jo? I když máte tu budku třeba v keři, tak oni klidně využijí, kosy jsou schopni zahnízdit neskutečně. Odkazuju na přednášky Tomáše Grima a jeho fotky různých bizarních hnízdění, ale vím, že dokonce nabízí kosí budku přímo kosí budku seminářský závod Lesů České republiky, což je taky zajímavý možná odkaz, kdybyste chtěli někdo budku si koupit klasickou dřevěnou, tak seminářský závod LČR nabízí mnoho typů budek a poměrně pěkně zpracovaných, udělaných. Já mám spíš problém někdy s typem těch otvírání a podobně, protože ono lepší typ otvírání dle mého je, když se odklápí celá střecha, budka zůstává, oni mají většinou, že se otvírá boční stěna nebo přední stěna, což není úplně ideální třeba pro nějaké časté kontroly a nějakou práci s těma zvířatama v té dutině. Další otázka také, Vlaďky, směřuje k červenkám. Jak by měla vypadat budka pro červenky, kam ji zavěsit, do jaké výšky, jestli by měla být nějak schovaná? Jasně, červenky jsou strašně zvláštní ptáčci. Málo kdy ty budky obsazují úplně a hlavně hnízdí hodně nízko, takže tam každopádně pravidlo je, že ta budka může být klidně téměř u země nebo někde nízko v keři nebo v nějakém živém plotě a podobně. Oni jsou schopné zahnízdit klidně i v nějaké staré botě, když někde zůstane, no, tak oni opravdu ta hnízda dělají různě. A obecně takový nejvhodnější typ pro červenky je klasická polobudka, podobně jako pro rehka, akorát je umístěna prostě nízko v tom keři. A nebo třeba se dělají právě takové ty truhlíky typu toho, jak měl ten švégler, aby to bylo bezpečnější proti těm kočkám, že je tam ten mezivstup, je tam vlastně takové to prodloužení té předsínky. Takže můžou, ale je to
poměrně vzácné. Spíše pravděpodobnější, že vám ta červenka zahnízdí někde za kůlnou, kde máte uložené staré nářadí a upřené kolečka, tak si tam prostě najde nějaký šíleně bizarní místo, podobně jak konipas nebo rehek a vy pak nebudete moct vytáhnout celý rok kolečka, protože vám tam hnízdí červenka. Tak a další otázka, ale tu jsme už také odpovídali v prezentacích. Zda jasně. Může být více ptačích budech v jednom prostoru, na plotě, na zdi. No, není to úplně dobré, pokud nechcete podpořit třeba přímo vrabce, tak tam můžete mít klidně 50 dutin vedle sebe a vrabci budou strašně nadšení, nebo prororí se, ty jsou taky koloniálně hnízdící. A na nějaké osluněné místo, tam to chce opatrně, jako samozřejmě část dne, když je osluněná, není problém, ale nemělo by tam péct prostě přímé slunko celý den, to samozřejmě jako by ty mláďata taky nemuseli přežít. Tak a máme tady otázku, kterou dostáváme v ČSO vlastně strašně často, nebo ne třeba zrovna přesně takhle, ale otázku na straky. Zde je to dokonce formulované, zase mohou střílet přemnožené straky, které vybírají ptačí hnízda a zabíjejí mladé špačky. Já než předám slovo Evženovi, tak bych chtěla říct, že zrovna tomuhle tomu se Evžen právě věnoval i v díle, nebo v tom ornitologovi na drátě věnovaného krkavcovitým ptákům, který tedy moc a moc doporučuji ke zhlédnutí. Je to úplně úžasný díl. Po jehož zhlédnutí si určitě krkavcovité ptáky zamilujete a Stratce se tam věnoval taky hodně. Takže Evžene, prosím tě stručně, jestli bys to mohl... Já to zkusím teda jenom takovými slovy. Ne, nemůžou se střílet. Ne, nejsou přemnožené. Ne, nevybírají ptačí hnízda, alespoň ve městech. A nemají vliv na tady ty drobné pěvce, včetně teda špačků. Děkuji a opravdu doporučuji, puste si ornitologa na drátě díl krkavcovití, je to opravdu krásný díl z přesahy do kultury, velmi doporučuji. Tady máme trošinku kritiku, kterou přijímáme. Byl jsi moc malinký, Evžené, nepřepnul ses na velkou obrazovku. Já jsem si to pak uvědomil, ale ono větší, protože už v podstatě zase přesahujem čas, který jsme si řekli, jak jsem si řekl, že tím bych to určitě strašně protáhl, ale já to ještě napravím, jak se budu s vámi loučit, tak už budu v tom velkém zobrazení, protože tam nebudu šerovat, tak vám ty budky ještě rychle jenom ukážu takhle aspoň za sebou. Já jsem to popravdě chystal tady teďka ještě narychlo, kde jsem si říkal, že to využiju, takže se omlouvám, že byl takový malinký, ale ještě se ukážu, když tak ve větším, jestli mě to Lucka dovolí. Ale to víš, že jo. Tak a máme otázku opět od Vlaďky na krutihlava. Může zahnízdit i na zahradě a stává se to? A jakou vlastně budku krutihlava vyhledává? No, krutihlavy jsou taky strašně zajímavý na hnízdění. Já jsem to tam zase trošku už zmiňoval. U nich se uvádí, že oni velmi rádi obsazují ty klátové budky, takové ty fakt jako špalky vydlabané. S nima je ale ten problém, že oni často praskají. Nyní, když ten špalek vydlabete cíleně vy, tak on většinou pukne po nějakých dvou zimách, když je lepší jako mít tu dutinu přirozeně vyhnilou, tak jak my vyvěšujeme ty logry. Ale může samozřejmě zahnízdit i na zahradě. On potřebuje budku v podstatě typu špačkovníků, v podstatě úplně stejný typ, ale záleží spíš, jaká to je zahrada. Oni obecně krutihlavové jsou trošku už vzácnější druh, vázaný na takové ty staré sady. Musí tam být i hodně mravenci, protože oni krmí mravencema, takže takové staré ovocné sady, to je jejich prostředí. A doporučuje se u nich jedna věc, a to je to tím, že oni přilítají poměrně pozdě, tak je dobré jim ty budky vyvěsit až trošku později, jakoby už na jaře, protože když se je vyvěsí hodně brzo, oni je většinou obsadí špačci dřív než ti krutihlavové a ten krutihlav není moc konkurenceschopný v tomhle, takže se to někdy dělá i tímto způsobem. Stejně tak se to dělá třeba u lejsku, že se přidává jako ta budka později, aby předtím neobsadili síkory, koňadry, které zase můžou ty lejsky vytlačovat dřív. Tak a máme tady tvého oblíbeného prhlíka. Je, skvěle. Jo, že když se vyčistí budka, tak už ji neobsadí. No, to úplně jako asi nemůžu říct, já mám spíš opačnou zkušenost. Ono s těma brhlíkama je problém, že to jejich hnízdo v podstatě není ani pořádně hnízdo, je to moc zpevněné, takže ono se vám to většinou to hnízdo vysype, speciálně pokud máte ty budky, které se otvírají přední stěnou nebo boční, což teda já nemám úplně rád, nedoporučuju právě i z tohohle důvodu, že vám můžou vypadnout mláďata a vysypat se to, když to kontrolujete třeba při kroužkování a podobně. Takže
Určitě jako u brhlíka by tenhle problém být neměl, že prostě se mu nelíbí, když ji vyčistíte, to asi úplně ne. Nemusíte asi úplně jakoby obíjet všechnu tu maltu. Já jsem zažil budky, které byly tak pevně přimaltované brhlíkem, že oni už byly staré, nedrželi na tom stromě normálně a už drželi jenom na tom bahínku, co ten brhlík jako opatlal, jo? Že byl tak geniálně prostě to přidělané. Takže navíc je to fakt pevné, ono na to potřebujete opravdu nějaké dlátko nebo nějaký nástroj, to rukama to neodrbáte většinou. No, takže řekl bych, že takhle to úplně asi není. Spíš jde o to, jestli prostě ten pár, protože oni ty páry mají stabilní v rámci nějakého poměrně malého areálu, tak jestli třeba prostě nějak neuhynul a pak už ji neobsadil, může se stát. Ale já mám jako velmi často prostě budky, u kterých vím, že jako jsou opravdu brhlíkama obsazované třeba v městských parcích opakovaně. A i ty přirozené dutiny. Oni přirozené dutiny taky obsazují opakovaně. Máme tady kousek v Olomouci v parku jednu dutinu, která je kontinuálně obsazená hnízdícíma brhlíkama už přes 20 let, už od té doby, co já jsem tady studoval. A určitě už to je xtá generace brhlíků a jsou tam prostě každý rok. Já tam vodím lidi vždycky na vítání. Tak máme tady otázku, která teda nesouvisí s budkama, ale všimla jsem si, že poslední během pár chvil tam naskákaly lajky, takže to vypadá, že to posluchače zajímá a navíc my se snažíme i naším pořadem Ornitolog na drátě motivovat posluchače a příznivce České společnosti ornitologické. Takže tě, Evžene, poprosím, abys tuhle tu otázku odpověděl. Aneška by se chtěla stát ornitologem. Prosím tě, na jakou školu se má vydat? Jo, to skvěle, děkuju, tak to mám ještě zářez tady za popularizaci. Já samozřejmě musím říct v rámci tady svého pracoviště samozřejmě na Přírodovědeckou fakultu Univerzity Palackého, kde máme teda i ornitologickou laboratoř. Já teda nepůsobím přímo na kateře, působím spíš v rámci popularizace tady na pevnosti poznání. Ale Aneško, ono nejde tak teďka soukromně, jo, aby mě neslyšel tady pan šéf a pan děkan, se doufám nedívá, nejde tak až o tu školu. Jde o ten zájem, jde o to, prostě, co člověk dělá. Mimochodem, já nejsem vystudovaný ornitolog, já jsem vystudovaný hydrobiolog, já dělám kromě toho ještě mořskou biologii a to je to, co jsem studoval tady. A daleko delší dobu dělám ještě ty netopíry, takže spíš chiropterolog. Já spíš bych se označil jako zoolog a nejde jenom prostě o školu, jde o to, o ten zájem a ideální s tím začít, pokud teda ještě nejste někde na škole, tak začít třeba přes aktivity od České ornitologické společnosti, kde prostě tyhle zkušenosti naberete nějaké a musím říct z naší zkušenosti, že po takovém studentovi, který projevuje zájem, má už něco za sebou, ví, co chce, tak každá škola velmi ochotně hrábne, protože takových studentů je v dnešní době strašně málo. Já tě ještě, Evžene, rychle doplním. Nevím, kolik je Anešce let, pokud by to bylo dítě, řekněme třeba do 10 let, může jezdit s Českou společností ornitologickou na víkendy pro rodiny s dětmi. Pokud je starší, právě třeba středoškolský student, tak máme teďka skvělý nový program, jmenuje se Ornitologická akademie, která je určená pro právě mladé lidi od 15 do 25 let. V úvodu minulého ornitologa na drátě to představoval Ondra Belfín, který právě koordinuje a založil tu ornitologickou akademii a právě vlastně tato ornitologická akademie sdružuje mladé lidi, jezdí na výjezdy, účastní se různých akcí i webinářů a zjišťují právě, jak mohou tuto svou vášeň, tu ornitologii rozvíjet. Ale samozřejmě je dobré se účastnit i jiných různých akcí i programů České společnosti ornitologické. On totiž člověk nemusí být ornitologem profesionálním a může být i amatérským. A pokud by chtěl být profesionálním, tak potom jsou to opravdu nejčastěji různé přírodovědecké fakulty nebo třeba Česká zemědělská univerzita. Tam všude vlastně se dá studovat zoologie se zaměřením na ornitologii. Tam všude jsou naši kolegové, když to takhle řekneme. Skvělé, Lucko, mě to nenapadlo, že vlastně můžeme takhle krásně odpropagovat ještě ornitologickou akademii. To je kdyby skvělé. Náhodou byla Aneška, ale to už asi by nechtěla, neptala se na tu školu, tak my potom samozřejmě pro všechny, nejenom do těch 25 let, máme ještě kurz poznávání ptáků, co vlastně taky jako souvisí s tím rozvojem, s tím osobním rozvojem ornitologických znalostí. Tak ale pojďme ještě na několik málo posledních otázek.
V zahradě, a ano, to souvisí s tím, co si tady Evžene říkal. Divák má v zahradě hodně budech a ve všech ní zděn koňadry, má tam překoňadrováno. No, může on nějak aktivně změnit to osazenstvo? No, to je přesně ono, to je v podstatě to, co jsme si zmiňovali, a vy jste to zjistil vlastním pozorováním, jaký to může mít ten efekt. Takhle, změnit osazenstvo, no samozřejmě se ty budky dají sundat, to je jedna možnost. Já bych spíš zkusil vyměnit je za nějaký trošku jiný typ budek. Problém s koňadrama je ten, že oni jsou schopné zahnízdit prakticky v čemkoliv, včetně toho, když je to třeba špačkovník, když je to větší ta budka, ale klidně i v tom šoupálkovníku, který se přikládá jenom k tomu kmeni. Oni ty koňadry fakt jsou strašně schopné obsadit téměř cokoliv, takže bude to trošku složitější. Dají se ovlivnit tím, že když uděláte ten vletový otvor menší, když je, dejme tomu, pod 3 cm nebo maximálně 3 cm, tak koňadra už má problém se tam dostat. Ona si to teda dokáže trošku oděbat, ten otvor, a dokáže si ho i sama zvětšit, což třeba některé síkory typu síkora parukářka nebo lužní si vytesávají dutiny sami, podobně jako straka poudí. Ale koňadra to umí jenom jako uspůsobit. Takže možná zkuste udělat pár menších budek s menšími otvory. Jo, možná budete mít nějakou modřinku navíc, ale obecně je tohleto ten problém, přesně ten problém těch klasických budek. A já tady vyberu už opravdu jenom několik málo posledních, protože čas se nám velmi nachýlil. Mně se moc líbí tady ta otázka, která vlastně souvisí opět s tím, co jsi říkal. Zda má cenu vyvěšovat budky pro ptáky, kteří už tam hnízdí i bez budek? No, to je ono. Nemá. Respektive má třeba pro jiné druhy ptáků. Ono, obecně se to nedá zobecnit. Ta podpora těch druhů, hlavně těch hnízdících na budovách, třeba pro roryse, pro některé ty druhy sov a podobně, tam to má smysl cílený, ale to jsou složitější věci. Nezmiňuji teďka čistý síkorník. No, je to potom už opravdu pro nějaký konkrétní druh. Ale pokud prostě ten druh si nalezl přirozenou dutinu, ono to tak je i v mnoha publikacích, že většinou do těch budek, pokud je to typ síkorník, tak prostě v nich hnízdí ty slabší páry těch síkor, ty silnější si obsadí tu původní přirozenou dutinu, obhájí si. Tak a Evžene, já ti tuhle tu otázku, byť vím, že je komplikovaná, položím. Dá se zabránit nějakému šplhavci, asi strakapoudovi, vklování do omítky? Já odkazuju na článek, který mám někde v ptačím světě, já nevím, kolik už pár let zpátky, k strakapoudům a polystyrenovým fasádám. Takhle, vyvěšení budky tím nezabráníte, protože za prvé ten strakapoud do té budky nejde, on si musí vytesávat vlastní dutinu. Já vím jenom o jednom pokusu, co dělali ti němečtí švédeři před pár lety, že zkoušeli vyvíjet budku pro strakapoudy, která byla vlastně budka a otvor měla překrytý takovou nějakou tenčí překližkou nebo něčím takovým, aby jako oni si to museli vytesat. Moc se to neosvědčilo, myslím, že snad v tom ani nezahnízeli nikdy, takže jako zrovna těm datlovitým ptákům jako nabídkou budky nijak jako úplně neprospějete, jo? Nebo ne, že by to pro ně bylo atraktivnější. Ne? Oni taky ty dutiny v tom zateplení netesají čistě jenom z toho hnízdění, ale odkazuju právě na ten svůj článek třeba v Ptačím světě, kde si ho můžete přečíst o tom víc. Já bych tady sama jenom zmínila odpověď na otázku Josefa Svobody. Zda existuje nějaký ucelený přehled prověřených rozměrů budek a vletových otvorů? Ano, existuje. Nevím, jestli nás pan Svoboda sledoval úplně od začátku, protože vím, že se někteří připojovali až v průběhu vysílání. Hned na začátku Evžen ukazoval knížku Petra Zasadila, která je celá věnovaná ptačím budkám. Máme na ní odkaz na webu České společnosti ornitologické v části o budkách. Tam naleznete vlastně všechno o budkách, včetně rozměru. A poslední otázku, kterou bych položila, tak je tady, tam mi přijde taková emergency, taková prostě opravdu lehce zoufalá od Markéty. 2 roky po sobě v budkách nalezly v sezóně uhynulá mláďata síkory obecné. Má cenu budku vyvěsit znovu?
Já teda nevím, sýkora obecná podle mě ani neexistuje, ale nejspíš myslí tazatelka sýkoru koňadru. Já jsem to automaticky přečetl. Jo, já jsem to nezmínil teda, nezmínil jsem ještě další aspekt. Když vyvěsíte budku a najdete tam uhynulé mláďata nebo opuštěnou snůžku, nebuďte z toho přehnaně smutní, to je prostě takhle to v té přírodě chodí. Samozřejmě nevím, jestli ta budka je správně sestavená, může být třeba udělána tak, že tam zatíká nebo něco podobného. Ti ptáci to úplně jako neodhadnou. Ale prostě tohle je přirozené. Jako ve spoustě budek najdete mrtvá mláďata. Navíc uvědomte si, že ta sýkora koňadra má těch mláďat třeba 12, 13. Jo? Když tam jedno, dvě zůstanou, tak to je prostě přirozený úhyn. Není to, nemusí to být zdaleka to, že to hnízdění bylo neúspěšné. No, někdy je to trošku složité zjistit, jak to, co vlastně v tom hnízdě se stalo. Takže jako zkusil bych to, když tak udělat budku trošku pořádně, jestli tam je nějaký problém, teď už ta zatelka ví, jaký tam může být, nebo zkusit třeba jiné umístění a podobně, ale rozhodně tohle je prostě věc, se kterou, když vyvěšujete budku, musíte počítat, protože tak to prostě v přírodě chodí. Evžene, já moc děkuji. Bohužel čas nám hodně nachýl, takže nezvládneme zodpovědět úplně všechny otázky. Já vás poprosím, zůstaňte nám. A poprosím, jako obvykle, o odpověď na otázku, zase vám Lido, dnešní ornitolog na drátě. Opět odpovídat můžete v aplikaci Slido, kde... Kdo neví, tak slido.com, kód budky, kde právě můžete vyjádřit názor na to, jak se vám díl líbil, co byste mu vytkli, co byste naopak pochválili. Můžete nám třeba i napsat, o čem byste chtěli slyšet třeba někdy příště. A jinak nám ještě vydržte, protože já vám ještě chci v rychlosti říct, co vlastně můžete dělat dál, kromě sledování ornitologa na drátě a toho, co už určitě děláte. To nejdůležitější určitě chodit do terénu, pozorovat ptáky. Pokud si nejste jistí, používejte kvalitní literaturu. Tady ukazuji dvě knížky z našeho e-shopu. Pro začátečníky spíš ten Atlas ptáků, pro pokročilé nejlepší knížka vůbec, která existuje. Ptáci Evropy, Severní Afriky a Blízkého východu od Larse Svensna. Tady bych taky chtěla upozornit na časopis Ptačí svět. Členové ČSO a předplatitelé jej dostávají do svých schránek. To poslední číslo letošního roku už brzy půjde do tiskárny, takže tak jako do 10-14 dnů se na něj můžete těšit ve svých schránkách. Pro ostatní, buď si jej můžete předplatit přes e-shop České společnosti ornitologické, anebo jej naleznete na webu České společnosti ornitologické ke stažení v PDF-ku, v archívu. Tam máme taky vždycky dvoustranu věnovanou určování ptáků. A chtěla bych vás ještě upozornit na dvě věci. Tady dole, to je záběr z uplynulé akce, která proběhla v září a byla to celostátní konference České společnosti ornitologické pod titulem Ptáci a svět v pohybu. Byla to velmi povedená akce, kam dorazilo kolem 300 lidí. Pokud jste tam někdo byl, tak asi víte, že to bylo opravdu našlapané. A já mám pro vás dobrou zprávu, že většina přednášek nyní už je ke zhlédnutí právě na YouTube kanálu České společnosti ornitologické, nebo se tam dostanete taky přes konferenční stránky. Takže pokud jste třeba nebyli na konferenci, nemohli jste tam jít, nebo jste tam byli, ale byli jste třeba na druhé z těch dvou sekcí. Určitě využijte možnost shlédnout ty přednášky. A závěrem bych vás chtěla pozvat na další ročník sčítání ptáků nejen na krmítkách, neboli na ptačí hodinku, která už se vlastně nám blíží. Uteklo to jako voda a další ročník proběhne už 6. až 8. ledna, tedy tradičně první víkend v lednu. Na stránkách ptačíhodinka.cz naleznete vlastně veškeré podrobnosti. Naleznete tam například ale i výuková videa, pokud byste si třeba nebyli jistí, co vám lítá na krmítko. Můžete se tam zdokonalit, máme tam od nového roku takovou novinku a to jsou kvízy, kde se můžete otestovat, jak ptáky na krmítkách znáte. Tak a pokud vám vadí, že ptáci ubývají, jako věřím tomu, že určitě ano, můžete je chránit s námi společně, pokud
jste již členy České společnosti ornitologické, určitě víte moc dobře, o čem mluvím. Pokud nejste, můžete zvážit stát se členy České společnosti ornitologické, přispět tak mnohem více k ochraně ptáků a ještě čerpat zajímavé členské výhody, účastnit se zajímavých akcí a programů. Můžete ptáky podpořit také finančním darem a já bych všem dárcům tady chtěla srdečně moc a moc poděkovat. Tak a my se na vás budeme těšit příště v prosinci, jako obvykle, druhou středu v měsíci. Tentokrát to vychází na 14. prosince. Téma ještě ladíme, máme několik možností, takže vám ho nyní ještě neřeknu. Tak a já bych teďka teda Evžene, já opravdu děkuji, tady máte ukázku velmi zabezpečené budky prosíčka. Já taky, Lucko, moc děkuju. A jestli mě zešeruješ, tak ještě splním to, ten slib a ukážu vám tady ty naše budky na suché zipy, teda z větší blízkosti, takže takhle, abych aspoň splnil, no, takže budka se skládá tímto způsobem. A moc děkuju všem posluchačům a protože už mě tady kolegyně na mě čeká, aby jsme mohli zavřít na pevnosti poznání, tak se s vámi loučím a doufám, že se potkáme někdy zase příště. Tak. Tak já se s vámi taky rozloučím, děkuji moc krát, zůstaňte s námi a těším se někdy na viděnou zase na drátě.